jsme se tady setkali proto, aby jsme dořešili změnu volebního zákona, protože jsme se zastavili vlastně na tom bodě číslo 2, kdy vlastně bychom potřebovali dořešit to, jak si lidé představují a co vidí pod slovem důvěra, protože jsme se vlastně na tom kulatém stolu minule jsme se zastavili v tom, že vlastně shodli jsme se na nepotřebnosti politických stran, to znamená, souhlasili jsme s tím, že po většinu jsme našli shodu, že nepotřebujeme politické strany, ale občany odpovědné, zodpovědné, s plnou možností odvolatelnosti a zodpovědností za to, co ty lidé občané činí. A ačkoliv nejsou kandidáti, přesto jsou tedy těmi lidmi zvoleni. A teď se jedná o to, jestli tato důvěra těchto lidí pozbývá platnost v momentě, kdy tito lidé by měli rozhodovat a hlasovat a delegovat dalšího zástupce od kulatého stolu, kde se tito zástupci setkají, a jestli teda mají důvěru těchto lidí, kteří je delegovali, aby mohli za ně delegovat dalšího člověka od kulatého stolu do vyššího patra. Takže tohle by bylo dobré, aby jsme si principiálně vysvětlili a dohodli se nebo vydiskutovali, jak by to bylo nejlepší. Jestli po to je, co se v těch volbách z občanů stanou zástupci, to znamená, budou to ty kandidáti, tak jestli oni potom budou mít důvěru těch občanů, aby u kulatého stolu, kde se setkají, mohli delegovat dalšího člověka, který bude jejich delegátem v tom vyšším postavení, a na základě toho vlastně my máme zakomponovaný i odvolatelnost těchto delegátů tím, že každý kulatý stůl vlastně a každý ho může odvolat a tak dále. Takže tady je potřeba, aby jsme se nad tímhle s tím nějak dohodli, a jestli bude někdo mít nějaký příspěvek k tomu, tak aby ho přednesl, jakým způsobem vlastně, když teda si občané zvolí své zástupce, jakým způsobem by ta důvěra tomu člověku vložena, jestli by pokračovala dále, anebo jestli by se museli tyto lidé představovat veřejnosti, zatáhnout do toho média, což je problém v této skutečnosti, do toho vlastně jakoby dávat média, anebo nějakým způsobem tady potřebujeme teď vydiskutovat, jak tyto občané vlastně budou fungovat, nebo tyto delegáti budou fungovat dál. Takže to je zhruba tak. Pak jsme tady měli referendum, takže k tomu referendu bych se dostal. Jednak jsem se účastnil setkání svobodného kulatého stolu, říkám to dobře. Svobodný kruh, ale ono je to víc mé jedno. Svobodný kruh a tak dále. A je vidět z těchto všech jednáních, kde vlastně se o něčem diskutuje a jedná, takže víceméně se ty skupiny stejně začínají sjednocovat na tom, že je potřeba referendum a že je potřeba i ta změna toho volebního zákona. Konec konců jsme tady na půdě ASOS, což je Asociace svobodných nezávislých odborů, abych to tak nějak řekl, a i odboráři cítí nutnost změny volebního zákona a i odboráři cítí nutnost prováděcí vyhlášky k referendu. To znamená vlastně všude, kde se teďko o něčem diskutuje, všude, kde se teďko o něčem jedná, tak jsou na pořadu tyto dvě věci. To znamená změna volebního zákona a prováděcí vyhláška k zákonu o referendu. Náš cíl z tohoto setkání, protože je to třetí setkání a je to naplánováno tak, aby jsme měli 8.3. co předložit a co dát vlastně na tom Pražském hradě, až tam bude pan prezident sedět, protože když s ním přichází zákon, tak my jsme si dali vlastně takový cíl, že ty zákony vlastně tomuto prezidentovi předneseme nebo dáme budeme po něm chtít vlastně, aby když s ním přichází zákon, tak aby ty zákony se začaly veřejně diskutovat. To znamená, to, co tady dneska ještě dovydiskutujeme a vyjednáme,
bude vlastně pro nás, pro všechny, takový ten základ k tomu, aby jsme se jednoho dne setkali u kulatýho stolu s těmi hujery, jako je Zavadili a tak dále, a aby jsme s nima začali diskutovat o tom, jaká je potřeba a jak si občané představují tu změnu toho volebního zákona. Většinu a po většině, co jsem navštívil za těch, já nevím, pár let, lidi, s kterýma diskutuju, s kterýma se bavím, tak po většinu se kloní k tomu, že politické strany jsou za svým zenitem, to znamená za vrcholem své moci, a hledá se cesta, jakým způsobem to udělat bez těch politických stran. Takže s veškerou vážností a důležitostí vás žádám, aby jsme dneska tady došli ke konstruktivnímu jakoby uzavření toho volebního zákona. Podotýkám, referendum je pro určité skupiny jakoby prioritní a tak dále. Pro nás referendum je důležité, je potřeba, ale nelpíme tak na tom, co máme nějakým způsobem jakoby dané, protože je dobrý, aby referendum bylo aspoň nějaké. To znamená, jakýkoliv průsečík na tom, že to referendum je potřeba mít takovéhle, aspoň aby bylo takové, nebo aspoň aby bylo lepší a tak dále. Takže je to důležitý. Tím neříkám, že bychom ustupovali ze svých požadavků. Ta hranice té nadpoloviční většiny všech oprávněných voličů souhlasejících, aby na základě toho se to stalo ústavním zákonem a tak dále. Nelpíme na tom, budeme rádi, když se dohodneme na tom, že to bude, že stačí k prosazení referenda, nebo aby se to stalo zákonem a tak dále, že stačí ta nadpoloviční účast a z toho se nadpoloviční většina vyjádří ano. Takže z tohohle hlediska jsme vděční za to, že nějaké referendum bude a že ho budeme plně podporovat, i když máme nějakým způsobem vizi, která je jakoby přísnější na to referendum, ale myslím si, že by teďko měl být čas pro vás, abyste tady vznášeli nějakým způsobem ty návrhy. Takže děkuju za úvodní slovo a hlaste se. Já bych se chtěl ještě dotknout té věci. My jsme po minulém kulatém stolu vyzývali jak na Facebooku, tak na internetu jsme vyzývali k diskuzi o té naší vizi volebního zákona. Proč? Protože já z těch mailů, které dostáváme, nebo z těch, no hodně je tady taková velká skupina diskutujících, takzvaně diskutujících, kteří si připosílají asi 50 lidem pořád dokola maily, tak z toho já jako jsem klíčoval ty problémy, co některým lidem na té naší vizi volebního zákona vadí, na tom prvním kroku, to znamená to, co chceme, aby lidé volili někoho ze svého přímého okolí. Protože podle nás je to jediná možnost, jak zvolit někoho, koho opravdu znám. A setkávám se hlavně s tím, že mě lidi řeknou, no jo, to bych nemohl zvolit nikoho. A já mu říkám, no to je právě ono, protože ty lidi kolem sebe znáš, tak je prostě nechceš. Ale ty radši budeš volit někoho, koho neznáš vůbec, koho ti řeknou v médiích, že ho máš volit, a nevíš o něm ani to, co víš o tom sousedovi, kterého by si volil. To je takové, že lidé skutečně vědí o těch lidech ve svém okolí opravdu nejvíc. A když teď po nich my jakoby chceme, aby z těchto lidí ve svém okolí vybrali někoho, komu opravdu důvěřují, tak je to fakt problém, protože takových lidí je opravdu pomálo. Ale já si k tomu myslím asi to, že si každopádně tímto způsobem může dojít k vybrání opravdu takového člověka, kterému dá nejvíc lidí, který tam bydlí, prostě tu důvěru. A i jsem se setkal, říkal to třeba pan Sobotka, říká, no, když ten první, který má tu největší důvěru, to nebude chtít vzít.
Já si myslím, že tam nebude, podle mého názoru, ani u nás v domě, když jsme takhle volili představenstvo družstva, tam nebylo to, že by někdo měl absolutní počet hlasů. Tam byl prostě někdo, kdo měl 20 hlasů, pak tam byl někdo, kdo měl 19 hlasů, pak tam byl někdo, kdo měl 15 hlasů. A u nás se i stalo to, že ta paní, která měla těch hlasů jakoby nejvíc, prostě řekla, já už jsem v důchodu, já už jsem stará, už na to nemám sílu, já to prostě dělat nemůžu. Přitom je to paní, jak říkám, za kterou bych jakoby dal ruku do ohně a chtěl bych, aby mne zastupovala a tak dále. Ona řekla přesto, že to prostě dělat nebude, protože na to už prostě síly fyzické nemá. A tak se teda udělá to, že se teda tato paní nechá být a veme se ten hned za ní, kdo má ne 20 hlasů jako ona, ale má 19 hlasů jako ona. A pořád si myslím, že je to pořád člověk, který má důvěru toho největšího počtu lidí v tom okolí. A my si skutečně musíme uvědomit, že když teda chceme, aby nás někdo zastupoval, tak tomu člověku dáváme takovouhle důvěru a je to naše odpovědnost. Prostě nikdo to z nás nesejme, my jsme si toho člověka prostě zvolili a je to prostě naše vlastní odpovědnost. Takže jestliže ten člověk prostě zklame nebo něco takového udělá, no tak je to na nás, protože my jsme ho tam zvolili. A ještě k tomuhle tomu bych dodal, protože právě proto, že se tohleto při nejlepší vůli může stát, že ten člověk, jsme ho špatně odhadli, nebo ten mamon ho prostě omámí a on teda se nějakým způsobem převrátí, no tak potom tam máme pro tyhle ty výjimečné případy, doufám, že by to nemělo být pravidlem u každého, to by prostě byl ten svět úplně převrácený. Já věřím tomu, že lidi jsou v jádru dobrý, jenom to prostě v tuhle tu chvíli nikdo jim do hlavy nevtlouká. Každý jim vtlouká mamon, peníze, soutěž, buď pojďme soutěžit, ale ne, pojďme si pomáhat. Jo? Tady je potřeba, abychom si jako pomáhali a ne, aby jsme mezi sebou soutěžili, kdo a tak dále. Takže jestli jste mě porozuměli, já jsem chtěl říct, že skutečně ten náš systém je velice revoluční v tom, že chceme, aby lidi převzali na sebe odpovědnost za to, co udělají. To znamená i za to, že zvolí někoho ze svém okolí. A rozhodně je to odpovědnější, protože když já zvolím někoho z billboardu, tak já vlastně jakoby tu odpovědnost ani jakoby moc nenesu, protože když on byl na billboardu, on se tam tvářil takhle, že jo, byl to krastavec, který v životě neublížil kuřeti, nikdy nebyl v KSČ a nevím co všecko. No takže jako, jak můžeme znát lidi z billboardu? Jo, jsou tu výjimky, které jsou opravdu dobrý, které určitě jsou to dobří lidé, ale o tom nepochybuju, že tyto lidé ve svém bydlišti budou 100% způsobem zvoleni. Takže určitě, jestli je opravdu ten člověk tak dobrý, proč bych ho měl já volit z Pardubic, když je z Brna? Oni v tom Brně ho určitě znají ty lidi ve svém okolí taky. A jestli je opravdu tak dobrý, no tak ho ty lidi z toho svého okolí určitě zvolejí. Takže se nikomu nestane nic, žádná škoda. No a potom teda tady nastává to, co říká Zdeněk, když teda se sjednotíme na tom, že bychom to v prvním kole měli takto přímo zvolit své zástupce, pak teda jakou pravomoc dáme těmto našim zvoleným zástupcům. My v tom našich ideích jdeme dál tak, že chceme, aby tito lidé už potom jednali za nás i tak, že si mezi sebou budou volit ty další, který budou postupovat na ty další místa. A jak říkám, tyto lidé se už nemusí až na výjimky mezi sebou znát. To je možné, že se opravdu nemusí znát, jako když bydlí vedle někoho. Ale každopádně jsou to lidé, kteří by někým byli vybraní, aniž by se někam hlásili. Čili jsou to lidé, které my chceme za své zástupce. A dáváme jim teda tu důvěru, aby se pobavili s těma dalšíma zvolenýma. My na to máme přesný systém, je to tady zpracovaný v tom našem návrhu, je to na internetu, každý to může stáhnout. Já vám technicky bych poznamenal, že vás prosím, abyste si to skutečně každý stáhli sám a vytiskli si to sám, protože nemáme prostředky ani na to, abychom to prostě na každý kulatý stůl 20krát množili. To prostě stojí to, minule to stálo 300, dneska to stálo 200 to množení, prostě na tom určitě ty peníze, jak vidíte, moc nejsou, takže není to možný prostě neustále tahat ze svého, takže každý si to namnožte sám a přečtěte si to, je to i, nemusíte si to ani množit, prostě na tom internetu to je, takže si to každý můžete přečíst
a budeme rádi, když se k tomu bude už dneska diskutovat. To je všechno, co jsem chtěl říct. Honza. Mm-hmm. No tak mě teda jenom napadá, vlastně, o čem bychom si tady mohli teďka povídat. Což znamená, určitě mě k tomu návrhu volebního zákona zajímají různý podrobnější otázky. Takže si říkám, zkusil bych se právě na různý ty technické podrobnosti, jak by opravdu praktický, pozeptat, aby jsme si to ujasnili ještě víc do podrobností. A potom teda vlastně jde o to diskutovat nad tím, jak to prosadit. Jo, jakoby jak to rozšířit, jak pro to získat širší veřejnost. Takže to oživit. No. Jak to bude do života. Přesně tak. Jo, takže prostě jestli takhle s tím souhlasíte, s tímhletím programem teďka. Takže to se vás asi budu ptát vás dvou. Že bys vám, pokládám, někdo nám zapisuje, jo. Já ne. Já bych to nepsal ani bude, já píšu sami chyby, takže... Já to píšu, yes. Já to píšu, ale pohodě. Tak je tady zvukový záznam, takže tak. Já dělám jenom poznámky. Takže musíme si ujasnit teda, koho budeme tímhletím způsobem volit. Jedná se teda o volbu zákonodárců, jo, předpokládám. Jo, to je první otázka. Můžu jít sem jenom takhle? Můžu jít jenom? Potom teda... Můžu ti odpovědět? Já se na to ještě zeptám trošku šířejc, jo, prostě v jakém kontextu. Jo, takže to, co se děje zatím, jsou prostě volby do poslanecké sněmovny, tam se volí zákonodárci. Jo, ale potom teda, to je jenom ta moc zákonodárná, pak je ještě moc výkonná a soudní. Jo? Plus ještě jsou různý další úřady, ale tohle to by v začátku mělo stačit. Jo? Zkrátka, jde mi o to, jestli má cenu přemýšlet nad tím, že by existovaly i volby právě zvlášť do těch soudních a do těch výkonných orgánů, což znamená na ministerstva. Jo, nebo prostě na něco, co zkrátka do nějakých institucí, které budou mít na starosti tu výkonnou činnost. Můžu? Jo. Takže zkus já teda zkusím říct, že to spočívá. V podstatě dneska je model takovýhle. Mm-hmm. Oligarchie, finanční korporace, politické strany, které jsou vytvářené na nějakým zájmu, nějaký ideji, to je pravá či levá, nebo socialismus, kapitalismus, ať už to jsou ekonomické nebo nějaké společenské ideologie, řekněme. Já jsem shodou okolností, to tady řeknu, včera mě volal Karel Janeček, pozitivní evoluce. Dneska za ním možná jdeme se Zdenkem. Ale chci říct jednu podstatnou věc. Volal mě, protože ho uháněla Iva Hejmová. Je obloubná. Takže mě zavolal, já jsem mu řekl, aby věděl, o koho jde, že jsem to já, co jsem s ním ostře mluvil v Pardubicích o tom, že je tady svět ovládán korporacemi. Takže to jsou místní politiky, anebo ty vysokou politiku. Takže já si myslím, že to je nějak tajný míst, tajného ze Zdenu neděláme. A jestli nás někdo odsoudí, že s ním mluvíme, my si s ním chceme ujasnit pár věcí a on do toho telefonu jasně řekl, že ví, že ideologie v podstatě rozdělují lidi a jsou v podstatě nesmyslné, protože pokud zakládáme na hodnotě člověka a hodnotách základních, tak ideologie jsou někde daleko pod tím a jsou vlastně v podstatě jenom nějakým směrem, který ani v podstatě nemá smysl. Je tady uměle vytvořené, aby se na základě něho vytvořily spolky a politické strany. Protože pokud někdo ctí hodnotu k druhému člověku, tak v jakýmkoliv systému, ať už na ten kapitalismus, socialismus, jakýkoliv systém ekonomický, který je umožněný nějakým nastavením pravidel, tak toho člověka nikdy nepustí k tomu, aby druhý okrádal, anebo mu vládnul, takže mu bude zakazovat svobodně přemýšlet. Dneska je problém, že lidi sami přestali svobodně přemýšlet. Oni na té ulici přestali přemýšlet svobodně. A dřív nadávali, že nemohli říkat svůj názor a dneska ho neříkají, protože, jak oni říkají, nás to nezajímá. Takže oni se svobodně zbavili, a když jim to řeknu, že jste se svobodně zbavili své svobody, tak začnou přemýšlet, jo. Ale chci se vrátit k tomuhle. Takže dneska je to oligarchie politické strany, které jsou vytvořeny na základě nějakého ovládání budoucího možného. Pak jsou to volební kandidátky politických stran a ty jsou voleni občany. Problém je, že kandidáty politických stran jsou sestavovány právě stranami.
A to je to, proč říkám o Karlu Janečkovi, on jakoby připouští, že nejsme schopni zemničku změnit politické strany. Takže, a dokonce připouští, že ideologie nemají smysl. Že rozdělují společnost na v podstatě neviditelnou mřížku. Pak tady máme teda to, že ty občané, kteří volí politické strany, je zvolí a pak je naplněna řízení a správa země. Protože ministerstva jsou do dneška naplňovaný politickými stranami. Prostě jo, a ti lidé, kteří tam jsou, je zajímavý, že tam většinou zůstávají, třeba ministerstvo místního rozvoje, který dělá zákon veřejných zakázek. Ty lidé tam zůstávají po všechny garnitury, to byli pravý, levý, jsou tam furt. Takže je jasný, že tam musí být tlak odtud, aby ty lidé na těch ministerstvech zůstávali tak, jak potřebují a drželi tam tu metu. Oni jsou velice chytrý, oni vědí, vyznají se v těch stávajících zákonech a vědí, jak do toho systému nepustit dobrý řešení, který by například změnilo zákon veřejné zakázky. Jenom takový detail, jak jsi říkal, ideologie tak ve smyslu pravicová, levicová, tak, liberální, komunistická. Přesně tak. Protože pokud ctí člověk hodnotu života, ať je v země v jakýmkoliv materiálním rozložení, ať jsme v TP, v Africe, anebo máme mrakodrapy a v tu chvíli se podíváme na to, jak žijeme, tak si musíme uvědomit, že ta ideologie padá. Že to je v podstatě jako taková chiméra. No a teďka, co se týče toho volebního zákona, který navrhujeme, aby jsme si to ujasnili. Jsou to občané, kdo budou na nejvyšším místě a budou volit odspoda. Odspoda vysvětlil Zdeněk proč, protože i Měnek, protože se znají ty lidi a vědí. Na vesnicích je to naprosto jasný a v komunálních volbách to tak funguje, že 70% vítězů voleb je právě nestraníků a jsou to lidi, kteří jsou tam v místě známí. Na těch vesnicích je to jasný. V panelákách, když mi lidi říkají, ale my si neznáme, tak já říkám, jak se poznáte. Tak začněte spolu mluvit. Sedíte se v sušárně nebo na schůzi, jak se scházíte a prostě uděláte mezi sebou rozpravu a poznáte, kdo je slušný a není. Oni už to ty lidi vědí, když se potkávají, zdraví se, vědí, kdo není schopný ani pozdravit a otevřít druhým dveře. Takže oni už se znají trochu, ale musí se poznat víc. Já v tom nevidím problém. Pokud řekneme lidem, vyřešíme tím problém řízení a rozkrádání země, tak ty lidi 100%, a to je zase to, že bychom potřebovali média, který máme, ale k tomu směřujeme. Takže jsou to občané, kteří volí v místě 100 až 400 lidí. Na tom, jak by to přesně vypadalo, na mechanismu a tak dále, na internetovém, řekněme, systému, který by vlastně umožnil občanovi kontrolovat, koho zvolil, kam šel dál a tak dále. Tu celou hierarchii, jak dneska vidíme, jak vládnou Rockefellerové podržku, tak stejně tak bychom tu pyramidu viděli ve volebním zákoně občanů. Od spodu, přesně tak. Takže by v podstatě průhled na internetu byl krásnou pyramidou, kde v podstatě by od spoda volili lidé směrem nahoru. A výhoda by byla i odvolatelnost, protože kdykoliv by kdokoliv věděl, kdo se z tohoto kola dostal až do parlamentu, do senátu. Řekněme, že by se zachoval stávající zastupitelský systém tak, jak je. Prostě jediný, o co usilujeme, změní volební zákon a to, jak by se měnil ten zastupitelský systém potom, to znamená, jak by ti nově zvolení navrhli nové řešení zastupitelského systému, uspořádání a tak dále, krajů a tohle, to už je věc druhá a to by samozřejmě předpokládám, že ať se tam dostane a z toho vycházíme, kdokoliv z těchto lidí, z těchto místních voleb, takže to budou lidi moudrý a že ať se dostanou kamkoliv, takže budou vždycky volit moudrý a vzdělanější, protože vědí, že se líp vyznají v tom prostoru celkově. Ale jo? Já jenom, abych to doplnil, tyhle ty, když to vezmeme, tak stejně jako my se tady teď setkáváme u kulatého stolu, tak vlastně těch kulatých stolů budou čtyři. Čtyři kulatý stoly těch lidí, kteří vzejdou z toho základního volebního okrsku. To znamená, ten, kdo vzejde ze základního volebního okrsku, se setká u kulatého stolu s dalšími delegáty. Čtyřikrát. To znamená, ten člověk, kterýho, jakoby, když to řeknu teďko tady, že byste zvolili třeba pana Gajdoše, tak pan Gajdoš se bude zúčastnit kulatého stolu, kde bude maximálně 15 lidí. To není, že tam budou tisíce nebo něco takového. To znamená, 15 lidí bude největší, jakoby největší počet, nám vychází největší počet kulatého stolu.
A ten kulatý stůl může trvat třeba, já nevím, když to vem, tak může trvat, já nevím, týden, jo? Nebo to znamená za přítomnosti médií v tom směru, jako máme my média dneska tady. To znamená kamera, diskuze, snímá, zveřejněný na internetu a na základě těchto informací, aby ty lidi vlastně měli i ten veřejný dozor a přehled o tom, kdo co představuje, kdo jak mluví, s čím přichází, jaký má myšlenky a tak dále. A ty delegáti vlastně, kteří se u toho kulatého stolu sejdou a budou ze svého středu delegovat toho jednoho vejš, tak mají v rukách tu jeho odvolatelnost. To znamená, těchto 15 lidí si hlídá toho svého delegáta, který jde o patro výš, to znamená, zúčastní se pak už okresních voleb nebo toho kulatého stolu. Takže těchto 15 lidí, nebo respektive 14, si ho hlídá. A v momentě, kdy tento člověk zklame tu důvěru, tak je do 5 dnů odvolatelný. To znamená, těchto 15 nebo těchto 14 lidí tohoto kulatého stolu se setká. A většinou zavolají si toho dotyčného, kterého se to týká, zeptají se ho na to, jakým způsobem, proč pracuje tak, jak pracuje a co se jim na tom nelíbí, z jakého důvodu on začal takto pracovat, když měl pracovat jinak. A tito lidé, těchto 15 lidí, těchto 14 lidí, ten kulatý stůl rozhodne o tom, že tento člověk z toho vyššího postu, z toho vyššího kulatého stolu, z toho vyššího patra sestupuje do toho nižšího, to znamená vrací se zpátky sem. A místo něho je tam okamžitě delegovaný člověk, který ten kulatý stůl znovu mezi sebou najde jako slušnějšího, morálnějšího a tak dále. Podotýkám, že to není jenom o tom, že ten člověk bude vyhozen, protože se zpronevěřil nebo že by někde něco ukradl, ale může to být člověk, který opravdu třeba už na to nestačí, jo, má cokoliv doma, může mít problémy v rodině a tak dále, že dokonce přijde sám a řekne, já už na to nemám, prosím vás, rozhodněte a tak dále, já rád budu tady s váma, ale tam už na to nestačím, tam na to nemám. Takže to není jenom o tom, že by zklamal důvěru, ale že už nemá třeba síly na to, aby to prováděl. Takže ta odvolatelnost, která vlastně, sice ve všech skupinách jsem slyšel o tom, jak mluví, že je potřeba odvolatelnost, větší odpovědnost, právní a tak dále, ta narůstá. Ta právní odpovědnost se zvyšuje, kam se ten člověk vlastně až dostane. To znamená s vyšším patrem větší trestní odpovědnost a tak dále. Ale a zároveň s tím vlastně je tam ta okamžitá odvolatelnost. Já jsem nenašel mezi těmi skupinami, kde jsem se tak různě pohyboval, jsem nenašel, jakým způsobem chtějí třeba do 5 pracovních dnů odvolat politika, který třeba zklamal, anebo už to nechce zastávat tento post. A zrovna tak říkám přirovnání, jako bychom se my dohodli tady, kdo by zastupoval tento kulatý stůl, a věřím tomu, že se tady najdou lidi, kterým dáte možnost, aby zastupovali, tak zrovna tak se dohodnou ty lidé tam. To znamená, a odvolají toho člověka stejně, jako bychom ho odvolali my teďko tady. Vycházíme totiž z toho, že ti lidé, kteří budou voleni už tady a vůbec mezi lidma, dneska je to tak, že se vám představují kandidáti, ale vy budete vybírat svého kandidáta, což je úplně obrácená pyramida. A že ti lidi prostě nebudou usilovat o moc, jako já nevím, já to nedělám proto, abych měl Bavoráka v garáži, já to dělám proto, abych říkám, že dětem pohádko za oknem mě nerozkradali celou zem a nakonec mi řekli, že už je konec, jo? Takže proto to dělám. A já osobně, až tohle všechno nějak tak doděláme, tak vypnu mobil a jdu do lesa odpočívat, protože taky už jako člověk, na člověka to padá, má spoustu starostí telefonu a musí, ale dokud to prostě nedokážeme, tak budeme pokračovat dál. Takže to mě zase dá, jo? Aby do toho lesa šel a odpočíval. Ale říkám, je to o tom, že převracíme tu pyramidu. Bereme lobby možnost vytvářet politické strany a tím pádem bereme možnost těm, kteří chtějí moc a chtějí se ukazovat, že jsou to oni, kteří pro nás budou pracovat, přitom lžou. Už to víme, 23 let, jasná škola. Už nám nikdo nemusí říkat, komukoliv, kohokoliv potkám a řeknu mu, selhali politické strany nebo neselhali, tak musí přiznat, že selhali. A když teda selhali, tak je třeba změnit dvě věci, volební zákon a vzít jim moc. Takže aby jsme si to ještě řekli, tak v podstatě těma čtyřma kolama, kde vlastně to začíná místním, pak je oblastní, okresní a krajský, pokud si to představíte jako tu pyramidu,
lidí, voličský základní, která tady je, tak v podstatě se naplní kompletně celý zastupitelský systém. To znamená úplně celý. Vyčistíme kraje, všechno se vyčistí a samozřejmě tím se vyčistějí, zřejmě to zůstane u toho stávajícího modelu a nemusí se vyjazovat lidi z ministerstva. Tam jsou lidi chytrý, ale prostě tam se mu dá na stůl papír a řekne se mu, tohle uděláš, tohle připravíš. Řeknu to blbě, auto na vodu, tady ho připravíš. Jo, říkám to blbě, takový zákon veřejné zakázek, který nebude korumpovat nastavení podnikatelského prostředí, který bude prostě, nebudou daňový podvody, ekonomická reforma, jo, říká spoustu věcí. Takže tohle jim dáme zpracovat, to jim dají ti lidé, ale my jako obyčejní lidi, kteří se tam nedostanou, budeme moct jít za kýmkoliv z těch lidí, ať už to je ve městě, na kraji, a budeme po nich žádat, aby ty věci dělali. Já jsem si to sám prošel po těch ministerstvech, takže tam není zájem, oni se smějou, jsou plní supermarkety, Venice, lidi se mají dobře. Takže no, já se ještě zkusím teda přece jenom vrátit k tomu, na co jsem se ptal na začátku, že jo? Takže fajn, tak zkusím si to, jak se teda naplní, dejme tomu, ta poslanecká sněmovna. Ne, kompletně celý zastupitelský systém. Přesně tak, i kompletní zastupitelský systém s tím, že prostě to končí tou poslaneckou sněmovnou. A teďka jde o to právě, jakým způsobem se můžou vybírat lidi do těch ministerstev a do soudu. To řekl normálně, takhle soudy. Nad soudama jsem já osobně nepřemýšlel. No, tak to říkám na rovinu, to můžeme rozpracovat. Já si myslím, že Antonín Mareš o tom asi bude mi možná i zdenda představu, to možná to něco řekne, ale co se týče ministerstva, tak říkám, tam jsou lidi, kteří jsou vzdělaní v dnešních zákonech a vědí, co i vůči Evropské unii si můžeme dovolit a tak dále. Takže ty bych využil, ale zaúkoloval tak, aby dělali to, co mají, a ne to, co chtějí dneska. No právě, jakoby pomocí těch voleb je teda, že jo, to je možný vybrat lidi, kteří jsou, řekněme, mají nějaký morální hodnoty, jo, prostě, který mají důvěru. Ale zřejmě to teda určitě nebudou všechno odborníci, jo, co znamená, nebudou to odborníci na těch jednotlivých ministerstvech, a nebudou to třeba ani právní odborníci, kteří by byli schopní vypracovávat do detailů zákony. Takže teď jde o to, aby byl nějaký způsob, jak vlastně vybírat i ty odborníky. Jo? Řekněme, že to jsou skutečně jakoby dva typy vlastností, které je potřeba mít. No. Což a evidentně to nebudou ty samý lidi. Já chci říct takhle jednu věc. Ty si myslíš hledat. My naplníme zastupitelský systém lidma, kteří můžou být, dejme tomu, zemědělci a můžou mít, když to řeknu blbě, post třeba ministra spravedlnosti. Tak to myslíš? No to právě Já chci říct jednu věc. Předpoklad je, že ti lidé si mezi sebou inteligentně vyberou lidi, kteří profesně budou s tou funkcí souviset. Pokud já nevím, pokud jsem řekl něco, řekni se do toho. Já se domnívám, že tady je to o tom, jaká je společenská poptávka po lidech na těch soudech. Dneska je společenská poptávka zadaná těma oligarchiema na to, aby tam byli gauneři, kterým prostě kopou za ně. Jestliže se ovšem do vlády a do parlamentu a tak dále dostanou moudří lidi, tak se s nějakým soudcem Berkou nebudou prostě bavit. Prostě takový lidi prostě nebudou, teď to každý víme, co teď stačí, aby ten soudce odsoudil blbě. Já si nemyslím, že ty soudci jsou všichni špatní, ale oni jsou donuceni k tomu, aby, protože to na ně ze zhora tlačí, aby to dělali špatně. Jestliže to na ně ze zhora bude někdo tlačit, dělej to dobře, nebo jdeš od válu, tak si myslím, že ty soudci, já si myslím, že každý máme v sobě smysl pro spravedlnost a víme, co je dobře nebo špatně. Domnívám se teda, že kromě nějakých uchyláků, který jsou někde, že všichni víme, co je dobře a co je špatně, nebo aspoň si to, já jsem o tom přesvědčený. I ten soudce, když odsoudí blbě, tak on ví, že odsoudil blbě, ale on to odsoudil, protože to, že on platí hypotéku, platí tohle, má dluhy a nebo někde něco, co na něj někdo ví, takže on nemůže dělat nic jiného než tohleto. Ale jestliže tady bude vláda nebo ministerstvo spravedlnosti, kde budou sedět moudře vybraný lidi, kteří už a priori ze zdola nemohli být vybraný jako gauneři, tak se tohleto vyřeší samo za prvé. A za druhé, druhá odpověď je ta, že my máme v tom volebním zákoně napsáno ještě jednu takovou věc, takzvaný psychotesty.
A to je, to je věc, kterou i já jsem absolvoval, když jsem kdysi chtěl do jedné velké německé firmy, tak jsem prostě prolizal celý den testama a oni pak řekli, no ale vy se nehodíte na vedoucího výroby, vy máte smysl pro spravedlnost, kdybyste měl dělat vedoucího kontroly. A já jsem čučel, jak na to přišli, jenom jsem vyplnil nějaký dotazníky. Takže takhle bychom si mohli přijít na to, kdo se nám hodí na toho právníka, kdo se nám hodí na toho lékaře, že jo? No. No, takže je to, že jo, prostě, když tam ještě teda jsme si neřekli, jaký počet těch zákonodárců z toho vlastně vznikne. Takhle, vznikne no. Z toho počet zákonodárců, kteří jsou potřební naplnit stávající volební systém. On to tam má Antonín spočítaný. Počet je 200, že jo? Nemyslím parlament. No, myslím ale kompletně zastupitelský systém. Jo, ale zákonodárný je parlament. No, ještě, no tak jo, ano, vznikne 200 lidí, protože my nemůžeme měnit věci dřív, než změníme ten volební zákon. No. Jasně. A teď jde o to teda, jestli z těch 200 lidí, jestli prostě bude někdo vybraný na ty ministerstva. No to je důležitá otázka, že? A i v současné době to, že tak není, že vlastně je tam možný dosadit i někoho jiného. Rozumím ti. Takže já to je prostě jenom o tom, jako domyslet to ještě dál do detailu. Já osobně si myslím, že ano. Jo? Oni by měli vybrat, pokud tam budou zvolení, ze svého středu opět ty nejlepší a profesně zatní nebo lidi, kteří se na to cítí, tak to prostě je. Jo, aspoň při stávajícím systému opět, jako já nevím, jestli má k tomu Zdeněk nějakou představu, ale já osobně si myslím, že pokud ti lidé tam budou zvolení, tak by měli mezi sebou vybrat ty, který povedou ministerstva zastávajícího rozsahu. Takže jako jinou možnost nevidím. A jestli to budou vyloženě odborníci, já třeba řeknu svůj názor. Já nejsem studovaný člověk, který by věděl paragrafy, ale vím, co se děje ve veřejných zakázkách a vím, co je potřeba zmínit. A když s někým budu diskutovat nad lepším řešením, tak vždycky budu hledat lepší řešení. Oni dneska nehledají lepší řešení. Oni jsou velice chytrý, všeho schopný. Mnozí z nich jsou jakoby profesně vystudovaní ekonomové a mají nějaký správní školy a tak dále. Ale když jsem je tam školil z toho, jak se dneska jedou veřejné zakázky na ministerstvu vnitra, a ty chlapi nejdřív říkali hodinu, pak tam byly 4 hodiny a řekli, no jo, ten máš systém, ten je jako ten vnitrostátní obsah, on je perfektní, no jo, ale a my ho nemůžeme aplikovat, protože na to není zákon veřejně zakázek. Když jsem byl na ministerstvu místního rozvoje, tak ty pánové věděli, s čím tam jdu. Takže oni věděli a oni řekli, pane Cach, nám takových návrhů chodí. A říkám, jeden mi pošlete. Nepošlou. Takže oni jsou proti nám, oni stojí proti nám a ovládá je ta oligarchie. Takže teď jde o to, že pokud by se naplnil celý zastupitelský systém, včetně parlamentu, je možný, že si vyberou ty lidi ze svého středu. Asi takhle. Já bych tady se teda jako zastavila v tom, že pokud bude 200 lidí parlamentu volit ministry, takže to číslo se mělo o to navýšit. Protože vlastně minister nebude současně poslanec. Rozumím, no. Jak to funguje dneska? No, dneska to funguje tak, že prostě, jak říká, že z toho parlamentu jsou prostě delegovaní lidi do vlády. A jsou vlastně taky zároveň poslanci. Což je možná asi špatně. No, jo? Řekněme, takhle, existuje ale uvědomme si fakt, že dneska jsou to politické strany, které vysílají své kandidáty. Takže většinou je to tak, že vyhraje strana a ta má svého ministra a tak dále. Rozdělují si posty. Teď by to bylo jinak. Bylo by tam 200 lidí, kteří jsou z celé země a jsou na sobě naprosto nezávislí. Neznají se, mluví spolu, můžou udělat zase po těch 20 lidech různě a pak můžou vybrat toho nejlepšího. Je to na nich, jestli si utrhnou o studu, anebo jestli vyberou člověka, který je dobrý. Takže, Tadyhle přečti ten bod 4, aby to bylo srozumitelné. Takže vytvoření státní moci vlády a parlamentu. Z okresních volebních okrsků vyjde počet volených kandidátů, kteří svým počtem odpovídají počtu okrsků v ČR. Z nich se vytvoří vláda a také parlament. Vláda se vytvoří ze zvolených zástupců do kraje, 14 lidí, a parlament ze zbytku po okresním kole. Že vláda se vytvoří ze zvolených zástupců do kraje 14 lidí a parlament ze zbytku po okresním kole. Parlament bude pochopitelně víc než o polovinu menší než ten současný. Jo, ale dejme tomu, že se naplní to, co jsem říkal. Takže takhle. Takže parlament bude pochopitelně víc než o polovinu menší než ten současný. Senát nebude existovat.
Parlament bude mít na starosti vytváření zákonů a je nepřípustné, aby to jakýmkoliv způsobem konzultoval s vládou. No právě. Pokud by se prokázala spolupráce nad daným zákonem a s vládní garniturou, je to důvod k okamžitému trestnímu řízení. Je nutno mít na paměti, že oddělení výkonné a zákonodárné moci musí být 100%. Vláda ze svého středu z 14 lidí také zvolí prezidenta, což je otázka, jestli ho pak třeba schválí v referendu, ale to říkám já jenom doplňu. Volební období trvá 4 roky, je stejné pro všechny volební okrsky a tím i pro vládu, parlament a prezidenta. A já chci ještě podotknout jednu věc, že tady je napsáno, že senát by nebyl, že by parlament byl poloviční. To je otázka, jako, jestli my dokážeme teď vybovat změnu volebního zákona a dokážeme k tomu donutit tenhle parlament, aby tohle odhlasoval na základě toho, že se odvolá premiér. A premiér navrhne poslanecké sněmovně, že je třeba změnit volební zákon. Asi tak to je v představě, že jo? Takže pokud tyhle ty kroky budou, tak je jedno, jestli už potom se změní volební zákon s tím, že nebude senát a že bude poloviční parlament. A pak by to všechno znamenalo trochu něco jiného. Ale stejně, jak, tady, jak je tady psáno, tak v podstatě vláda si ze svého středu volí prezidenta a vládu volí, jestli to chápu dobře, jak to tady bylo napsáno. Takže vláda se vytvoří ze zvolených zástupců do kraje, 14 lidí a parlament ze zbytku po okresním kole. Jo? Takže asi takhle, jak to tady je napsané. Ale každopádně to teda ale znamená, že prostě ten, kdo je ve vládě, respektive tak, ministerstvu, tak zároveň nemůže být poslanec. Jo? No, asi to no, tak je. Asi tak je. No. Takže teďka takže asi by tohleto vůbec by stálo za to trošku ještě domyslet do detailů. No tak ono prakticky to je, já jsem přiznám, že jsem nad tím takhle nepřemýšlel, jo, ale proto jsme tady, aby jsme to rozebrali spolu. Pro mě by nevadilo, když to řeknu v úzovkách, kdyby se naplnil stávající zastupitelský systém i se senátem a pak se to změnilo, s tím, že by klidně i ten, no, neměl by být poslanec, pokud by se neměla spojovat ta moc, ale na druhou stranu, když ti lidé ho vyberou ze svého středu, tak je jasný, že dneska ta spolupráce funguje na základě stran, ale tam by nefungovala, tam by ten člověk byl zodpovědný jak vláda, tak sněmovna za něco jiného. Ale to je takhle, jak to je napsané, je to myslím srozumitelně jasný. Jasný, no. A soudy, otázkou je, jak samozřejmě jmenovat soudce, a ti by měli jmenovat další soudce asi, že jo? Jako, to je otázka, jako, musíme si říct na rovinu, že v tom soudnictví se musí začít měnit zákony a to musí začít měnit nový parlament, jo? Takže jiná možnost než začít toho parlamentu není. Samozřejmě. A jaký modely dneska můžou existovat, zase to by bylo potřeba probrat třeba s Antonínem potom a tak dále. Já se do toho nechci vrtat, protože jsem nad tím neměl čas nikdy pořádně přemýšlet a nechci o tom mluvit. Jo? Takže, no právě, že jo. I v tom současném systému je to všechno hodně provázané. Tam je to závislé na politických stranách, které jmenují soudce, a to je špatně samozřejmě. No právě. To je tragicky špatně. No. Ale zase jsme u toho, že pokud by tito lidé jmenovali, řeknu vrchní soudce, a ti by jmenovali další, tak je to naprosto jiný, protože nemáme tady žádný organizovaný spolky v tomto systému, který by mohli mít nějaký vliv na někoho. Takže třeba by to šlo udělat líp, ale jako, aby veřejnost vybírala v podobným volebním systému soudce, to je nemožný. Ano. To je nesmysl. Jo, takže... To úplně nesouhlasím. Ne, to myslím, to by že by to možná jako... Ten systém by klidně mohl být podobný, že jo, teda, že by byl trošku menší. Je to prostě téma, který tak, ještě nemáme dořešit. To se může řešit. Ale rozhodně si dovedu představit prostě takovýhle tři typy voleb. Jasně. Do těla těch kvěry, o tom můžeme přemýšlet. No. Já bych jenom dodal, jako, je pochopitelný, že když vlastně tady je vlastně systém politických stran a tak dále, tak je pochopitelný, že cokoliv přijde novýho, je stejně jakoby srovnávaný s tím stávajícím a pořád se to jakoby bude do toho, se někdo jakoby snažit zakomponovat. Ale to, co přichází, nebo to, co přinášíme, je to, že to je zcela něco nového. To znamená, v momentě, kdy vlastně volební zákon bude podle skutečné demokracie, tak v ten moment vlastně tady začíná fungovat zcela něco jiného. A jakoby implantovat do toho to staro nový, jo, to je
To je opravdu jako když postavíš, já nevím, nový barák a necháš tam starý rozvod plynu a vody, jo, to pak to začne, pak se to začne rozbíjet a pak to začne, když tady stavíme něco, tak jako opravdu odpros, jako když bych to měl říct, jako přestaňme myslet v tom starým, jakoby to, jako že jsou tady, no, že jsou tady takový. On za to myslí tak, že je potřeba si říct, jak ten soudní, aby byl připravený, jak ten soudní systém. To znamená, že vlastně, když se tady... To znamená, že když se tady vlastně, jako my tady připravujeme něco, co vlastně ještě v životě tady nikde nebylo. A to jsou ty věci, kdy vlastně se lidi se snaží to pořád srovnat a změřit to s tím, jakoby, jako kdybyste přišli s metrem a najednou byste přišli, já nevím, s 2 metrem, nebo já nevím, jak to. Takhle, dejme o to, že právě proto, že tenhle ten volební systém je jiný, jo, tak vedle toho jsou prostě ty další 2 struktury, jasně, jo? A nebo v podstatě ještě 3, když vezmeme tu mediální moc, jo? Která facto jakoby... Ale řekl bych takhle, můžeme to všechno domyslet, jak by byli voleni soudci, a můžeme to navrhnout jako návrh, jako vybrat to nejlepší, co nás napadne. Evidentně je to prostě téma, který je teda na další diskuzi, který prostě tak, je potřeba rozpracovat, protože jakoby ten, když se změní tenhle ten voleb, nebo systém voleb těch zastupitelů, zkrátka těch zákonodárců, tak on by de facto mohl fungovat, že jo, i vedle těch stávajících systémů ministerstev a soudů, ale jakoby ty neodpovídají té logice, tomu přístupu, té důvěry. Jo. Jasně. Takže by se to muselo postupně samozřejmě logicky změnit tak. Jasně. A teď je prostě jenom o to vymyslet technicky jak. Úplně, no. Já tomu rozumím. A teď si představme to, že vlastně i ty soudci pracují na tom okresním nebo městském soudu. A teď jim tam přijde ta změna toho volebního zákona, kde oni si sami si sednou ke kulatýmu stolu. A zvolej si toho svého, aniž by on kandidoval a byl kýmkoliv delegován. To je, rozumíš, takže najednou si ty soudy městský, krajský a tak dále si sednou, ty soudci si tam všichni sednou. Ano. A teď si tímto způsobem si vlastně zvolí toho svého. Jo, a ten vlastně bude mít zase tu důvěru těch, který aniž by předstupoval, že já jsem ten nejlepší soudce, volte mě a tak dále, tak ty soudci si vyberou toho svého a ten vlastně bude tou záštitou toho, že stejně jako to změníme v politice, tak se to změní i v tom soudnictví. Jo, že ten stejný princip vneseš i do toho soudnictví a na základě toho se tam vlastně dostanou ty slušní, ty morální soudci, který budou zase. Já jsem minule jel vlakem odsaď z Prahy a nastoupil ke mně takový borec do kupečka, takový udělaný a tak mě slyšel k telefonu, s někým jsem telefonoval, se Zdendou nebo s někým a on mě slyšel a říkal jako co se stalo 17. a tohle. A zrovna shodou náhody neexistujou, říkal, že byl na jednání s panem Božičem z Unie bezpečnostních složek. Tak jsem mu dal ten papír, co tenkrát Unie chtěla 17, že se chtěli spojit a to místo. A že pak z toho ustoupili a utekli v podstatě. No a dali jsme se do řeči. A já jsem mu řekl, jak vy máte volený lidi u vás, vysvětlil jsem mu, v čem spočívá naše snaha. A řekl jsem mu, jak oni mají volený lidi v armádě. Mu říkal, no dosadě je tam politici, jo. takže jsme u toho, že říkám, dobře, a vy byste nebyli si mezi sebou schopni, já nevím, jak to mají nazvané na těch praporech oddělených, vybrat. Jo, zase tímhle způsobem, a on právě o tom mluvil Zdenek. Teď mě to nenapadlo, teď jak o tom promluvil, jak to napadlo. A on říkal, no byli bysme, no ale takhle to nefunguje. Já říkám, no já vím, a tak by to mělo začít fungovat. To je právě to, že i na těch ministerstvech by to de facto mohlo fungovat podobně taky od spoda, že prostě přesně tak, jakoby všechny ty skupiny z těch jednotlivých ministerstev. Prostě doktoři, obchodníci, učitelé a tak dále by byli schopní prostě mezi sebou vybírat ty schopní. To znamená, ze školy by vyslali svého člověka zas na tu národní školskou radu, kde samozřejmě by
řešili, jakým způsobem jí dál. Já s tím souhlasím, a tak by to mělo být. De facto by byla oddělená ta moc. No, to je to, k čemu se chci dobrat. No, no, to je ten princip, ke kterému... Vidíš, já jsem o tom s tím chlapem mluvil a teď, jak to řekl Zdena, jak by to napadlo zpátky, prostě zapomínám. No. Takže jo, máš to. Ale myšlenka žije. Myšlenka žije. Takže tohle je jakoby cesta, jakým... Akorát otázka je, jakým způsobem by ti lidé, protože tady je to jasný, tady volí občané v první fázi, tam by v podstatě volili ze sebe uskutečnění, já nevím, ve školství, odborníci, tak dále, ty už by volili dělat. Ale já předpokládám, že všichni potom by spolupracovali ti zvolení z těch ministerstev a i z těch dalších by potom komunikovali samozřejmě a pracovali tak, jak by jim učovala sněmovna, že? Protože když prostě předložíte před někoho reformu školství a předložíte ji právě těm nejlepším vybraných z těch zase, jo, tím systémem, jak jsme mluvili o tom, na tom ministerstvu školství nebo celkově v tom školství, no tak tam je jasný, že potom by ty lidi museli spolupracovat, že jo. Samozřejmě si ta sněmovna rozdělí práci, někdo rozumí školství tomu, takže by se bavil zase s těma odborníkama a já si myslím, že velice rychle by se začaly měnit zákony. Velice rychle. Jo? Díky tomu, tak, že by všude byli ty lidi, kteří opravdu jsou na svém místě, jo. Takže jako tohle, a nevím u těch soudců, jak by to bylo řešený, jak říká Zdena, vybírali by toho nejlepšího, ano, ale jak by byli odvolatelní, museli by mezi sebou fungovat. No jasně, jakoby to je stejný, zase dovedu si to představit, prostě ten samý systém tak. U nemocnic nebo u zdravotnických zařízení, prostě u zemědělských, u škol a podobně, jo, že prostě taky to začíná prostě na té místní úrovni a může to fungovat v těch několika vrstvách. Jo. A s tím, že prostě jakoby v tom ta zákonodárná moc, která bude zvolena do toho parlamentu a bude dělat ty, řekněme, celostátní zákony, jasně. Tak vlastně bude dělat jenom zákony. Bude spolupracovat, jo? S těmi nejlepšími. Jakým způsobem vlastně ta výkonná moc, co znamená ty ministerstva, mají fungovat. Mm-hmm. Jo? Ale už prostě nebude zasahovat do toho jednotlivého rozhodování, kde jakoby tady se udělají investice nebo tady to se zruší. Jo? Přesně tak. No tak, když si uvědomíme, tak vlastně naplní se celý zastupitelský systém, takže nejen ty zákonodárci, ale i ti správci té země na úrovni krajů a tak dále, kteří se budou starat v podstatě o ten běh té společnosti v těch daných místech, ať už to jsou lokální nebo kraje. Takže předpoklad je, že samozřejmě oni budou vytvářet nový zákony a tito lidé podle nich budou spravovat tu zemi. Že? Takže samozřejmě ale je dobrý, že budou spolupracovat tím způsobem, že pokud budou návrhy z těch lokálních míst, tak bude komunikace s těma lidma a ty budou mít zájem. Dneska, prostě, když si vezmete zákon o fotovoltaice, jakým způsobem byl předložený, předložila jedna poslankyně za ČSSD, která vůbec nemá o energii ponětí. Nějaká poslankyně Šedivá předloží ho do sněmovny, rozdá jim ho, rozešle jim ho, tak to tam funguje a oni pak zvednou ruku, jak jim řekne kancelář politická. No, jenomže ty poslankyni to dává, že prostě ta logistická skupina. Přesně tak. Když to dneska by to šlo samozřejmě z ministerstva, dejme tomu energetiky, a tam by oni museli předložit to nejlepší, ale zase dobrý by bylo, že by byli voleni všichni v té energetice tak, jak jsme říkali teď, to znamená, že by vybírali toho nejlepšího. A ne toho hujera, který ví, že za sebou má tu mafii a řekne, ale já mám tady to a takhle to bude. No jasně, a teďka jde teda ještě o to jenom na nějaký tý základní úrovni. Teď jde vlastně v každém tom sektoru hospodářském je tam nějaký prostor, nebo je tam ta sféra vždycky soukromá a státní. Jo? Takže zase ještě je to něco podobného jako cechovní systém. Jo? Jako ty myslíš jako podnikatelské prostředí, jo? No. A teď jde o to, že vlastně nějaká takováhle skupina, která se prostě pohybuje v jednom sektoru, hospodářským, přesně tak, jo. Že jo, prostě v současné době v tom zemědělství a potravinářství je typická situace, že tam je prostě nějaká jedna velká korporace, jeden prostě velký vlastník plus prostě pár menších, který prostě pomalu jsou likvidovaný a tohle je vlastně v každém sektoru de facto, jo, jakoby to propojování a požírání těch korporací, takže nějaká takováhle jedna podnikatelská skupina ovládaná, tak by de facto si mohla diktovat podmínky, že jo. A teď jde o to, jakým způsobem to
to vlastně řešit, jo? To znamená, něco z toho, o něčem by mohli rozhodovat občané, prostě prostřednictvím referent, o něčem by pak měli rozhodovat ty zákonodárci. No já. A o něčem by měli rozhodovat ministerstvo. No, a teď prostě kdo co? Ono, tak jak si teďko říkal, tak ono vlastně v ten moment, kdy si občané zvolí své zástupce, tak pak vlastně se dostáváme do tohohle, do fáze této. A když pominu, že takhle, když řeknu, že občan tvoří stát, tak občan si vlastně v tom místě, to znamená, to je to, jak jsme se bavili o těch lokálních měnách a tak dále, tak občan, potažmo tedy stát, začne zakládat ty nové podniky, ty nové struktury v tom, že vlastně polovina toho nově vzniklého, třeba dám příklad JZD, aby panu Babišovi a tak dále, takže že ten, že ten občan vlastně si založí to JZD, které bude vlastně z poloviny občana a z poloviny rozděleno mezi všechny zaměstnance, kteří v tom JZD pracují. To znamená, ten Baťův systém, který do toho vneseš, vlastně vytvoří konkurenci tomu Babišovi. A zároveň vlastně vytvoří konkurenci i těm společnostem, i těm nadnárodním společnostem. To znamená, jako je... To už je jedno. Jako situace to bude taková, že se budou dít obrovské věci. No to jo. A předpokládám, že dneska se nedějou, protože tady nikdo nechce, aby jsme se měli dobře. Jako státní podnik založit. No, de facto. ano, ale... Národní podnik. Vpasovaný do toho systém pana Bati, to znamená spolupráce. To znamená spolupráce a vlastně jakoby ta pomoc tomu regionu, tomu místu a tak dále. A bude to místně jakoby místně příslušný. A jsou věci, jak říká Milo, že se opravdu budou dít velké věci, tak tady se chce vláda, já nevím, asi 400 miliardama zasloužit o to, aby se postavil třetí nebo čtvrtý, já nevím, Temelína a tak dále. Ale zapomínají na to, že ty technologie, které dneska ležejí v trezorech a oni je nechtějí pustit, ty technologie a tak dále, takže my je pustíme. A najednou máme 400 miliard na to, aby jsme začali stavět fabriky, občanské podniky, fabriky na zelené louce vedle třeba mladoboleslavské Škodovky, jo, kde se vlastně postaví za 400 miliard, to postavíte dvě fabriky. Jo. Jedna může být na plně elektrický vozy a nemusíš jakoby je ničit jakoby v tom směru, ale ty lidi budou pracovat tam, kde budou cítit, že je to jejich a tak dále a že je to naše. A začneme to hospodářství a ten hrubý domácí produkt stavět nahoru. To znamená, že použijeme vlastně všechno okamžitě k tomu, že se tady zase začne stavět, budovat a bude to ryze občanské. Když pominuli, že dneska lidi nevěří státu, takže to bude občanské. To znamená ryze občanská společnost a ryze vlastně tohleto. Já bych chtěl se jenom koncentrovat na téma. Tohleto je systém, jakým způsobem můžou dostat občané do ruky zpátky vládu nad zákonama, který tady fungují. Vůbec nad tím zastupitelským systémem jako takovým. No. Tak. A tohle je samozřejmě to, o čem tady začínáme mluvit, je o tom, jak můžou dostat zpátku vlády na tou hospodářskou sférou. Jo? A to musí prostě to jako evidentně funguje nějakým jiným způsobem. Jo? Takže, dneska. Dneska. Jasně, nebo ale jakoby to rozdělování těch kompetencí nebo respektive přidělování moci nebo těch rozhodovacích pravomocí pro jednotlivého občana. To jasný, jo? Narážíš, no, což znamená, a ono teda evidentně na to tady v tuhle chvíli nejsme úplně připraveni. No já chci říct jednu věc, já ti do toho skočím. Já předpokládám totiž jednu věc, že jakmile bychom dosáhli toho, že se naplní nový zastupitelský systém, ti poslanci dneska mají poslanecké výhody, nebo ty náhrady, můžou říct, pane Korál,
vy chcete něco měnit v té televizi, víte, já vám tady dám 10 tisíc, abyste se mohl chodit za mnou a budeme o tom mluvit a tady vám dám na ministerstvu odborníka a ten bude se vám věnovat a vy mi přinesete výsledek té práce. Takhle by to mělo být, ale pan Sobotka si za ty výhody kupuje byt. A nebo si koupí auto, že jo? Takže jako to samé se bylo se mnou, když mě furt vali do Prahy, abych jezdil sem a nedali mi ani korunu na to, že jo? Takže oni vědí, že se unaví. Takže to by fungovalo tak, že ti lidé. A proto, jak to říkáš, že na to teď není čas. My si můžeme připravit, každý ty bys věděl, co by se dalo udělat s televizí. Můžeš připravit návrh. Tyhle ty návrhy můžeme lidem předložit, dát jim je jakoby k tomuhle volebnímu zákonu. Ale to už zabíháme totiž do toho, že tam je potřeba na to mít čas a peníze, aby se tomu člověk mohl věnovat. Tak, no ale jo. Samozřejmě, ty máme, my máme ty ministerstva, jo? Jo? Takže pokud by se ty lidi znovu zvolili, takže všechno říkám, všechno začíná a končí na tom, aby jsme dokázali tohleto udělat. To, nad čím přemýšleli lidi jako praktici, ty seš, víš, sleduješ ty média, víš, jak by se, co by se tam mělo změnit. Já zase vím o stavebnictví, o podnikatelském prostředí něco, takhle kdyby si k sobě sedli lidi, kteří jsou profesně a životně prostě tak jako už mají nějaké zkušenosti. Tak vytvořej to nejlepší a můžou to pak předložit. Takže mě vůbec nejde o to, jestli já budu sedět tady, nebo tady, nebo tady, nebo jestli budu makat tam, mě mi to úplně jedno. Ale vím, že když přijdu za tím člověkem kamkoliv, takže že se mi bude věnovat a když uvidí, že mám zájem měnit v dobro věci a že to má logiku, takže o to bude usilovat. Takže pak už vytvoření skupin profesních a i tohle zemědělství a všechno, co tady říká Zdenda, co naznačuje, to má takový obrovský rozsah, že si to ani neumíme představit. Jako si vemete, že oni chtějí dát 400 miliard do elektrárny a že by se z toho udělali zemědělský družstva, tam biomasa a plyn a z toho energie a tak dále, tak my nepotřebujeme žádný temelín. To by bylo. Ale to je to, co je zpátky k Honzovi. Honzo, to, jak jsme byli u toho kulatého stolu, svobodného kulatého stolu, tak vlastně tam jsem na to i narážel v momentě, kdy vlastně ta místní a lokální měnou a tak dále. To znamená, stejný princip, který budeš vnášet do té místní lokální, to znamená ta jakoby místní lokální měna, dám příklad okres Mladá Boleslav, tak okres Mladá Boleslav bude vědět, co potřebuje v zemědělství. Okres Mladá Boleslav bude vědět, co potřebuje ve stavebnictví. A na základě tohohle z toho vlastně, že to místní to ví, tak dá požadavek. No dobře, tak ten požadavek se bude řešit v tom místě, kde si to ty lidi vyřeší sami, co potřebují, jakým způsobem a dají dotaz. Stejně jako když máš tu místní měnu, jako tu lokální, a teď tam někdo vlastně má ty jabka. Někdo má zase tu řepu a třetí, takže to se v tomhle to je to teda dá. To, že bychom asi teda měli připravit na někdy jindy, příště, postupně, opravdu koncept, jak dostat zpátky k lidem moc nad tou hospodářskou sférou. Jo, protože je to něco trochu jiného. Jakým způsobem prosadit tohle? Ne. Počkej. Jo, to je prostě další téma. Ono je potom hodně třeba v té ekonomické reformě, ale jako taky to není kompletní. Jo? Já bych to právě řekl, že já jsem si pročetl tu ekonomickou reformu inženýra Schlimbacha. Byl jsem na dvou jeho přednáškách, je to osobně přednášel, čili já jsem to pochopil, já bych z tohohle toho co vy říkáte, jen to vůbec strach neměl, protože to je, tady není, když nastavíme těm chytrým českým lidem ty podnikatelské podmínky, tak jak to ten Schlimbach vymyslel, tak oni tak zesílejí, že si, když jim dáme banku, která jim půjčí bezúročně, zavedeme, to je třeba jedna z těch věcí. Zavedeme do toho sociální trojčlenost a takové ty věci od pana Bati a pana Steinera, tak to prostě fungovat, ať si tady ty korporace dělají, co chtějí, ty lidi nebudou zajímat. To prostě automaticky půjde do tohoto systému a ty lidi tak zbohatnou, že oni si můžou dát do supermarketu, co chtějí, to budou chtít. Takže to asi bych uzavřel těma takovýma dvěma věcma, že v podstatě mají tady lidi, řekněme třeba z toho posledního století, dejme tomu takový vlastně dvě zkušenosti s nějakou ekonomickou transformací. Že? Jedna je ten rok 48, kdy proběhlo nějaký znárodnění. A ta druhá je to, co prostě proběhlo od toho 90. roku, jo? Což je zase privatizace. Jasně. A
Oboje prostě mělo svoje velké chyby. Ano. Jo? Takže je potřeba to uvíct nějak, jakoby dát do nějakého smíru. To nejlepší. Protože se furt vyvíjíme, že jo? Jako... Evi, no. Moment. Já bych chtěla něco říct, tady se o tom mluvilo, tady se mluvilo o soudech, ale první, co by mělo tady dostat na svoji stranu, je policie a armáda, která to tady vlastně drží. Taky. Jako jo. A to je prvořadý, a pak už by jakým svým způsobem by to mělo jít, že ty tady drží vlastně tyhle ty soudy, vládu, poslaneckou. No, já jsem říkal před chvílí Honza k tomu návratu hospodářství, že to je opravdu hodně důležité, aby lidi věděli nebo aby si dovedli představit návaznosti toho nového volebního systému, aby si dovedli uvědomit dopad toho, že budou mít možnost svobodně volit a aby jako my to víme, nám je to jasný, co chceme pro lidi to hospodářství zlepšit, ale aby se to, aby konkrétně se dokázalo na to odpovídat lidem, když se začnou ptát. Jo, ne, že my si řekneme, jo, my víme, že se to bude měnit, ale ty lidi to bude zajímat víc konkrétně, no, takže ale tak teď to není tak důležité, ale... Přesně na prostě další diskuzní setkání, popřemýšlet o tom. Na to jsem šli bacha. Samozřejmě, jo. Ale jako je to prostě bezprostředně to na to navazuje, jo, na tu změnu toho volebního systému, jo, protože to je stejně jakoby účel, jo, jakoby změnit podmínky nejen v té úrovni demokracie, jo, prostě co znamená to, aby skutečně tady vládl a rozhodoval lid, ale aby rozhodoval i na tou ekonomickou sféru, takže to je téma na příště. Někdy někam jinam. A u těch soudů já si umím představit, jak si zvolej toho největšího gaunera, zkrátka a ne žádného čestného člověka, protože u těch soudů a u té policie tam to bylo uměle vyměněné za nemorální lidi, zkrátka za ten nejhorší hnůj a odpad, který tady je. Jasně, to je přesně ono. Do dnešního dne totiž pro tyhle ty lidi neexistovalo se podrobit detektoru lži, psychotestů a tak dále. To znamená, v momentě, kdy řekneš takovému soudci, že půjde na detektor lži, to znamená, že se bude účastnit těchto psychotestů a tak dále, tak okamžitě zjistíš, co je to zač. A vlastně takovýhle člověk bude odhalený svým způsobem dopředu. To se stalo na Slovensku, kde vlastně taky vzniklo určité politické hnutí, jo, a vlastně on řekl, a řekl to všem těm svým jakoby spolupracovníkům, že vlastně se budou účastnit, že se zúčastní toho detektoru lži a všichni najednou začali z jeho té strany, z toho hnutí odcházet a tak dále, najednou jako, a on sám vlastně odjel do, myslím, že to bylo Švýcarsko nebo někam se a zúčastnil se těchto psychotestů a vrátil se s tím, že prošel, jo, a ta strana byla zapomenuta na tom Slovensku vlastně, jo, a tak dále, takže tohle to jsou věci, které na tyhle ty lidi budou platit. I na policii samozřejmě. Já ještě. Ale na to zvlášť. Já ještě chci tady, Honzo, abychom si vlastně takhle. Jsou tady ministerstva, pak jsou tady profesní spolky, které by mohly být sdruženy pod nějakou hospodářskou komorou, která třeba v Německu musí fungovat, tady nefunguje, protože Klaus, to mě říkal Eda Seibert, že řekl, že není povinná, protože nepotřebovali mít nějakou oporu v občany. Takže to by bylo ministerstva, profesní a občané jsou volby, že jo? Občané jsou volby, profesní, dejme tomu, že by to byla nějaká hospodářská komora, která by sdružovala všechny ty profese. No a pak jsou tady ministerstva, které by pracovali na tom, co by jim ten zastupitelský systém samozřejmě, co by po nich požadoval, že jo? Takže... No jasně, tohle ale... jakoby ty profesní spolky, jak říká hospodářská komora třeba, a ty ministerstva, tak tam je ten rozdíl, nebo i na krajské úrovni, tam je ten rozdíl, že jedna ta sféra, ta ministerská, říká, co je společný, jasně. Jo? To, co prostě patří pod správu kraje, pod správu občanů, a potom tam jsou ty jednotlivý soukromí podniky, že? Takže... Kde myslíš? V té hospodářské komoře, že? No tak samozřejmě, no a tam by zase musel dojít k té volbě hospoda, že jo? To znamená, že tam jsou, já nevím, řeknu zemědělci, strojníci, já nevím, řeknu... No. A to už by se všechno volilo zase takovým způsobem, samozřejmě, no. Ale teď jde o to, že zase
chci se vrátit zpátky k tomu podstatnému. Tohle, co říkáš, to je jasný. To všichni přemýšlíme nad tím, jak by to mohlo být co nejlepší. Ale obávám se, že teď nemáme na to kapacity ani jakoby informační, nemáme data. Třeba mě by zajímalo, jak tady zmizely firmy od roku 89, to znamená v počtu zaměstnanců. Tady nejsou ve stavebnictví vůbec firmy se zaměstnancema skoro. Všechno živnost, švart systém. Takže já bych viděl ten poměr, to se takhle zužilo a nejsou prakticky v úvozovkách žádný, jo, z dřívějška. To znamená vrátit se zpátky k tomu, tak, že zaměstnavatel bude zaměstnávat 95% lidí na trvalý pracovní poměr bez toho, že by to bylo dočasný nebo na dobu určitou a tak dále. Prostě, ale to jsme zase u toho, jo. Zase nově naplněný zastupitelský systém vytvoří nový pracovní prostředí, podnikatelský prostředí, soudní prostředí, jo, to je jasný. Jasný, mě teda jenom ta otázka na to, aby se prostě k té policii, armádě a soudům se nedostali gauneři, jo, takže by to muselo být řešený, muselo by tam zase fungovat nějaká odvolatelnost. Jasně. To je přesně ono. No, ta odvolatelnost by musela fungovat i na těch ministerstvech. A i v těchto státních institucích. Já si osobně myslím, že jako, nevím, teď mě napadá. Prostě, když máš špatného soudce, tak prostě lidi to poznají postupně. Ale nad tím můžeme přemýšlet. Mně třeba napadá, že pokud ti lidé v těch nových volbách zvolí nový zastupitelský systém, jakoby řeknu tu sněmovnu, a že ti lidé by mohli, kdyby selhal soudce, mohli by ho odvolat, kdyby měli důvod. Oni by mohli odvolat klidně ty soudce, ty lidi z těch ministerstev, jo, takže tam by prakticky byla páka, ale říkám, to je opravdu na domyšlení, my nechceme totiž takhle, my nechceme se jakoby, nemáme na to čas, jako my potřebujeme opravdu říct lidem, že věříme tomu, že jakmile odstraníme politické strany od moci a vezmeme jim tu moc, a včera právě pan Heneček povídá, no jo, když vy chcete ty politické strany zrušit, já říkám, mezi náma je rozdíl, pane Henečku. Vy nechcete ideologie, ale chtěl byste, aby soutěžili politické strany, což už je ideologický boj. No to právě nechci, no právě. A já říkám, no dobře, no tak ale tím, že zachováte politické strany, rozdělujete společnost. A on říkal, no to jo. A já říkám, dobře, takže si dokážete představit, že teda nebudou politické strany. No to já zase myslím, že jako by měly být. No takže on jako... Ne, ale jako nám politické strany... Nevadí. Nám politické strany jako takový nevadí. Ano. Ale vadí nám to, že oni si vlastně berou to právo na svoje kandidátky dát toho nezávislého, toho, kterého oni si odsouhlasí, že bude nezávislý, jako to byl za ODS, tam byl, nebo ne za ODS, pan Toffer a tak dále, ty herci, ty populisti a tak dále, takže jestli je slušný komunista na vesnici nebo ve městě, tak si ho ty lidi zvolí a je jedno, jestli je to komunista nebo jestli je to ODS, ČSSD a tak dále, úplně jedno. Bez toho nám je úplně jedno, jestli to bude člen rybářů a tak dále, protože pro nás fakticky ty politické strany nebudou představovat nic jiného než vás včelařů, rybáři, požární, hasiči, požárníci a tak dále. To znamená, pro nás to nebude ten, to znamená, my je nemusíme rušit, ale my zkrátka pouze dáme těm lidem možnost, aby si svobodně vybrali z těchto a i z občanů, to znamená přímo anebo svobodnou volbou svých zástupců. Totiž pan Heneček říká jednu zásadní věc. Říká, že nechce ideologie, ale přitom by nechal strany, které jsou založeny na ideologiích, jinak to nejde. A druhá věc je, že on totiž ještě si neuvědomuje zásadní věc. Já jsem byl u volby kandidátů na kandidátku v politické straně a vím, jak to je. Tam nejde o to, že by se volili lidé moudří v té straně. Ale lidé, kteří mají vliv, nejde kamera. takže on totiž zapomíná, že ty strany jsou zevnitř na kandidátku budovány tak, že to lobby má zájem tam dosadit určité lidi. A na to on zapomíná, že my nejsme schopni rozvrátit strukturu politických stran tak, jak je dneska nastavená. Takže jako já bych byl rád, kdyby tady byly politické strany, které nám ty nejlepší, které mají dobře i tu zmatenou ideologii, mají, ale jsou nejlepší. A tak to není. Ani uvnitř těch stran. A tohle on, na to téma s ním budeme mluvit, protože my chceme mu říct jasně, byl jste uvnitř politické strany. Víte, jak tam jsou lidi volení na kandidátky, tak jak chcete, aby vybrali z těch 81 okresků ty dva nejlepší? Je to prostě nesmysl. Oni vyberou vždycky ty gaunery a on si myslí, že ty strany, protože se budou chtít zachovat,
Takže proto budou vybírat ty nejlepší. To je nesmysl. Oni se přeměnují, oni se tady vytvoří dalších stovky stran a přeměnují se a to lobby si prostě zaplatí tu reklamu těch stovek stran. Ne jedný ČSSD, ale bude tady 50 levicových stran. Levá, levější a ještě levější. Takže a pravá, pravicovější, tak. A tak to tady bude. Jo, takže to je asi to, co jsem chtěl říct, že asi on popírá. No. Dobrý, tak to ještě. Takže já, abych řekl, jak tu změnu, kterou tady máme teda prosadit, jo, já řeknu svůj názor. No, tím, co děláme uličním tlakem, jiná možnost asi nebude, aby jsme to přednesli do poslanecké sněmovny nebo předali to vládě, to už jsme zkusili. Takže teď už nás, nebo můžeme jim předat to, co teďka tady v podstatě vyhotovíme, můžeme jim to předat znova. Předpokládám, že znova nedostaneme odpověď, že by premiér nás pozval a řekl, dobře, pojďme to rozebrat a já to předložím. Parlamentu je z říše snů. Takže jediná možnost potom bude to, co poukazují lidi, pojďme Islandem. Takže to, co budeme chtít a to, co budeme žádat, to, co je řešením do budoucna, to bychom měli jako dohodu a návrh lidem. A na tom bychom chtěli ty lidi sjednotit, jak jsem napsal na Facebook, že bychom potřebovali 10 000 osvoboditelů, který nastoupějí. A pak už je nám otevřený všechno. Je tady rozhlas televize, je tady parlament a je otázkou, jak to potom skloubit, co se bude dít. Uvidíme, co prezident, jakým způsobem se zachová k tomu, co děláme, a pak stanovíme další možnosti a podle mě jediná možnost, jaká bude, tak zůstane ta islandská cesta, kdy budeme muset poklidnou cestou a s láskou, nahlášenýma pochodama, zastavit srdce Evropy, no, a pak bude na nás, aby jsme sehnali co nejvíc lidí a případně udělali to, co jsme dělali, to znamená využili shromáždění jiných, i když se tomu budou všichni bránit. A to asi je ode mě všechno, já nevím, kdo navrhuje jiné řešení. Tak já to určitě, když tak. Nad tím samozřejmě taky přemýšlím, že jo, a určitě mi připadají smysluplný právě takovýhle diskuze. Jo, takže, a to právě by souviselo i s tím referendem, ale prostě jakoby se všema změnama, který řekněme, nás čekají. Takže si dovedu představit, opět prostě zkusit zase zorganizovat zase nějaký širší setkání, zase nějakou širší diskuzi, a s tím teda, že ne jakoby jenom čekat prostě, kdo se zúčastní, ale vyloženě se prostě s těma různýma důležitýma lidma. To znamená, tím myslím, ty jakoby, který nad tím už nějakým způsobem nějakou dobu uvažujou, tak prostě se s nima domluvit, že fajn, uděláme společnou diskuzi pro veřejnost na téma změny volebního systému a změny prostě správy země, jo? Protože řada lidí se o to už nějaký rok taky pokouší, nebo o tom aspoň mluví nebo píše, jo? A prostě udělat to ne čekat, kdo přijde, ale prostě domluvit se s těma lidma a domluvit se s nima, přesvědčovat se tak dlouho, až se domluvíme, že prostě tu společnou diskuzi uděláme. Můžu ještě něco říct? Já jenom si ještě do toho, že to, co jsem zapomněl. Jakým způsobem oslovit ty další lidi? Media nemáme, máme internet, OK, pracujeme na tom. Ale teď ještě je tady další možnost. Já třeba jsem, jakoby můžu to uskutečnit pomalu, já jsem si doma auto, teď to smažu, co tam mám, napíšu tam, že hledáme 10 000 osvoboditelů, kteří půjdou a budou tady na ulici makat. A jde o to, že by se člověk mohl postavit k nádraží s petičním stánkem, s vlajkou, jo, to jsou... lidi reagují. Takže jakou formou oslovit lidi, protože bude ten třídenní sněm, který vlastně Zdenek nějakým způsobem vymyslíme termín, až uvidíme, co se teďka bude dít 8.3. a tak dále. Takže by se lidi upozorňovali na to, že to bude, aby se to mezi lidmi rozproudilo a dali se jim ty základní myšlenky, co dál. A tohle asi je jako jediná možnost, jakým způsobem to všechno nastartovat. Takže Honzo povíde ještě dál, promiň. Já jsem vlastně, to, co tady teďko děláme, tak jsem měl takovou představu a mám i takovou představu o tom, že vlastně na čem my se tady teď domluvíme, to znamená na změně volebního zákona, referendum a tak dále, to proudí mezi každým, to proudí v každé iniciativě, to proudí všude. A my vlastně budeme využívat toho, že jsme na půdě asociace svobodných odborů, kde byl zvolen staronový předseda pan Dufek minulý pátek opět do funkce předsedy. A
i oni mají vlastně svoji vizi změny volebního zákona i svoji vizi referenda. A teď by bylo dobré vlastně přes tyto lidi, kteří nám tady dali prostor, přes odbory a tak dále, začít tlačit, nebo ne tlačit, ale začít ten kulatý stůl, který by tady byl zaplněný, když to řeknu, iniciativa Stop vládě. Iniciativa ne základna, no, to je přesně to, co iniciativa myslím, alternativa z dola. A teď by se pan Zavadil. A tenhle ten kulatý stůl, který by byl, podle mě, by bylo dobrý to mít tady, protože jsou to nezávislé odbory, to znamená, tady je to nezávislé odbory, nejsou to pro nás, je nepřijatelný se spojovat s politickými stranami, to znamená tahat do toho VV a tak dále, jo, takže to ne, ale já jsem jednou řekl, nebo mě tak napadlo, že kdy přijde změna, kdy přijde ta generální stávka. Generální stávka přijde v momentě, kdy se policie, to znamená, kdy se ten provoz opravdu zastaví, to znamená, kdy budeme mít na své straně policii i armádu v tom směru, že ta armáda a ta policie se postaví vlastně zády k nám, dokavať budou policisté stát čelem k nám, to znamená, jako stojí proti nám, je to špatně. Jakmile ty policisté si stoupnou zády k nám, tak je to to, že nás brání. A to je ta podstata. My potřebujeme vlastně, aby ta generální stávka přišla, tak my potřebujeme vyslovit i důvěru odborům. A potřebujeme mít od odborů zpětnou vazbu, že nás v tom nenechají. A to bylo vlastně, to bylo i toho 21.4., kdy vlastně to Václavské náměstí bylo ze třetiny zaplněno ještě dřív, než tam odbory přišly. Proto se jim nepodařilo nás odtamtud dostat, protože těch lidí, kteří tam byli a čekali na odbory a podporovali odboráře, ty občané, vlastně ten petiční stánek skutečné demokracie v té době, v tu chvíli, vlastně ubránili, že ty policisté nebyli schopní zakročit. Teď tu dobu předskočili, že od toho 17. listopadu, kdy nás smázli hned ze začátku, aby tam potom nebylo nic. Takže my vlastně tenhle ten kulatý stůl je takový ten základ toho, že jsme si tady něco vyříkali, vydiskutovali, na čem jsme se teda i shodli a vlastně to teď budeme muset vydiskutovávat, ano, se všema dalšíma. A najít ten průsečík, jo? To znamená jako úplně v pohodě, nemám jako ego nebo nějakým způsobem, jako já můžu klidně přijít ve středu za Ilonou Švihlíkovou a bavit se tam u nich, jo? Akorát nepředpokládám, že mě tam Ilona Švihlíková možná pustí, jo? Nebo to. A i kdyby nepustila a tak dále, jako na tohle to jsem úplně v pohodě připravený, jako nečiní mi to problémy, jo? Tam jde akorát o to, že když to bude jakoby v uvozovkách svolávat, já nevím, Zdeněk Ponert, skutečná demokracie nebo něco takového, tak to okamžitě u těchto lidí budí určitou averzi. Oni si myslí, že my s nimi soutěžíme, že my jim chceme nějakou tu myšlenku sebrat, že my jim chceme nějakým způsobem podsouvat něco a tak dále. Konec konců Vašek Novotný svým způsobem se s ním potkávám, i tam jsem byl a tak dále, jo, jako nemám tenhle ten problém s ním, cokoliv, ale zase přiznat si, že já nevím, ten Poner, který to vykřikoval a tak dále, najednou by měl mít pravdu, nebo že ta skutečná demokracie najednou, je to pro ty lidi určitým způsobem opravdu jakoby těžký, jo, najednou tomu Floutkovi říct, je hele, tak pojdeme diskutovat, protože ono to tak vypadá, že jsi to možná myslel dobře a tak dále, jo. Takže je to jedině o tomhle, ale smyslem tohohle toho je sem dostat ty lidi, který ten kulatý stůl a zase nepotřebujeme k tomu média, protože máme Honzu Korála, ty média máme na tom internetu, to znamená, když takovejhle kulatý stůl zasedne a budou tam Zavadil, Šticha, Dufek a všichni takhle, co se známe a tak dále, tak já si myslím, že v ten moment z toho může vzejít opravdu to, ta čtyřpartita, kdy vlastně ty občané podpoří odbory a ty odbory budou mít
větší váhu. Jo? To znamená, doteďka si vláda nečas z odboru nic nedělá, protože zkrátka modem. Jako, ani s nima nepřišli jednat na tu tripartitu. Ale když k tomu budou ty občané připojeni a stane se to součástí, tak já jsem říkal, že vlastně generální stávka musí vzniknout pod občany, a ne jakoby pod odbory. Jo? Odbory, občané by se měli spojit a tak dále. No, tak. Nic, tak já to jenom teda shrnu v tom, že teda by to chtělo vyvolat, že jo, obecnou diskuzi na téma změny volebního systému. Jo? A s tím, že fajn, prostě pojďte předložit návrhy, pojďte to prostě vydiskutovat, obhajovat, proč tohle ne, a tak dále. Když jsme byli vlastně na tom setkání, nebo setkání, když jsme byli v té hospodě, v tom veselí, tak i vlastně Zeman se nechal slyšet i mediálně, že i on má v hlavě nějakou koncepci změny volebního zákona. To znamená, jakoby ta akce toho 8.3. by měla apelovat i na něho, aby předložil k diskuzi, k veřejné diskuzi tu jeho změnu volebního zákona a srovnávat je. To znamená, jako, když to vyhlásí takovejhle člověk, jako když prezident republiky vyhlásí, že vlastně jeho strana, z které vzešel jako kandidát a je prezidentem a tak dále, má taky změnu volebního zákona a že je potřeba, tak pojďme sednout ke stolu. A bavit se o tom na to? Tak. Přesně tak. No, takže teda teďka ještě, že k tomu samozřejmě musí i patřit ta otázka, jak teda tu změnu uskutečnit, že jo, když v současné době se změna volebního zákona, de facto změna rovná změně ústavy, jo, protože volební zákon k té ústavě víceméně patří. Nikoliv listiny základních práv a svobod, jo, to je jasný, že jo, tam je prostě těch pár definovaných vět, takže de facto by to bylo naplnění té listiny základních práv a svobod, že jo, ta změna volebního zákona. No a v současné době, v současném systému to funguje tak, že ten volební zákon novej by musela odsouhlasit poslanecká sněmovna nějakou tou když by hypoteticky vlastně, nebo hypoteticky nastala situace, kdy prezident využije svých pravomocí, odvolá premiéra, nechá a pověří osobu, to může být i člověk z ulice, jo, a tak dále, pověří osobu k sestavení vlády, tak ten člověk vlastně dostává 30 až 90 dní k tomu, aby seznámil lidi právě i s těma věcma, co jsou kolem toho zákona, a na základě toho by předstoupil s tím, že vlastně pakliže vysloví důvěru parlament této vládě, tak ji vyslovuje i s tím, že vlastně volby proběhnou dle tohoto, protože, nebo ne tohoto, ale dle té vydiskutované změny toho volebního zákona. To znamená vlastně s tím spojit vlastně tu vládu, to znamená tu důvěru, vyslovení parlamentu důvěru vládě, ale je k tomu zapotřebí vlastně ta veřejná diskuze a zároveň k tomu tlak občanů na to, že když tato vláda s tímto premiérem, s touto změnou volebního zákona předstoupí před parlament, tak lidé budou připraveni v ulicích. No, ale to si myslím, že třeba je prostě na jako, jo, to je, že jako koho si asi ten prezident zvolí za toho člověka, který by to měl takhle udělat, že? Jako to prostě není možné nechat náhodě, jo? Nebo prostě jemu. Záleží, kdo to změní iniciuje, no? Ne, taky ne. V momentě, kdyby došlo k tomu jednání kulatého stolu, no, tak ta osoba by měla vlastně vzejít z toho kulatého stolu. To znamená tak, jak my říkáme, tu změnu toho volebního zákona, že jo? To znamená tak, že ty lidi tady vyberou toho, kdo by je měl zastupovat,
To samé, když tady bude pan Zavadil, Dufek a všichni tyto další lidé, jo, ty Miloš a tak dále, a budeme tady nějakým způsobem se o tom bavit, no tak ten kulatý stůl by potom mohl tohodle toho člověka generovat a toho by mohl vlastně pan prezident i nějakým způsobem jmenovat. Protože to je ale samozvaný kulatý stůl, který nemá žádnou jakoby legitimitu, respektive tu legitimitu má jenom samozvanou. Jo? No, a to je přesně to, co dělají veškeré ty iniciativy další. Ale prezident, jo, má právo tou Hlešovskou výzvou. Ale prezident má právo to v podstatě v této formě udělat. A no když, to jo, ale jo. Jakoby, čím je zaručený, jak to udělá? No takhle, jasný by bylo, co chce ten člověk dělat. To znamená, že pokud by ten kulatý stůl věděl, že základem je zákon o referendu a změna volebního zákona, což by byl jeho úkol, no, tak by bylo jasný prezidentovi, že jmenuje člověka za tyto úkoly. A tím pádem by ten člověk nemohl selhat, že by tam vešel a změnil by zákon o DPH, ale on by opravdu inicioval ve sněmovně toto. Ale, jo, takže jako, to, jako my to vidíme jako jedinou možnost, protože jiná možnost není. Jak změnit, tak budeme diskutovat. No. Jako ale tady se může přesně stát to, že si prostě, že se někde prostě sejde nějaká jiná skupina, tak jak se to de facto děje, jo, která si prostě vydiskutuje svý lidi mezi sebou a přijde prostě sama zvlášť za tím prezidentem, prostě víme přesně, který to jsou, že jo, jsou to lidi kolem Janečka, jsou to lidi kolem toho Bárty, jo, a podobně, nebo případně třeba i kolem toho Proaudu a podobně, který tam půjdou a řeknou, jako my reprezentujeme občany. Jo, prostě dosaďte tam našeho člověka. Jo, přesně takhle jakoby ta útvara úvaha funguje. Můžu něco říct? Jo. Já věřím tomu, že nikdo po prezidentovi nebude chtít, aby odstoupil premiér této země, protože oni jsou všichni spojení s politickými stranami a nemají zájem. A ještě další věc, nikdo to po něm nebude chtít, já jsem o tom přesvědčený. A druhá věc je ta, že prezident má ještě jednu další výhodu velikou. Má možnost kdykoliv vstoupit do médií. A má možnost kdykoliv tam lidem představit toho daného člověka a důvody, proč on. A pokud by lidé vyšli na ulici, že s tím nesouhlasí, tak bych pak souhlasil, že ale je to se neděje. No, ale, no ne, takhle si mi rozumíš. Teď po něm budeme chtít, po prezidentovi, aby splnil svoje sliby, no, a aby otevřel média. Takže ještě než on to neudělá. A tak, no dobře. Na 90% to neudělá. No, je to šance. Pokud to neudělá, tak budeme vytvářet nátlak na něj i na politický systém stylem, jak jsem já říkal. To znamená ulicí, blokádou, která bude, jo? No jo, islám, to jako, pak už nám nic jiné zbývá. Teď je nejslabší článek, prezident. No jasně. Pokud to nevíte, no, to je aspoň názor. Samozřejmě jakoby těch dalších akcí veřejných, to je jasný, to všechno známe. Jo, jenom prostě mi připadá velmi nepravděpodobná ta představa, že se prostě najednou na základě našeho doporučení nebo výzvy, že se prostě Miloš Zeman rozhodne, že prostě odvolá premiéra a vládu a nechá... Dobře, máš tady ale odbory, které mají podle mě velkou základnu. Tady mají 100 000 lidí. Teď si vím, že pokud se tady dohodneme teda i s nima a odbory řeknou, tak pojďte se, pane prezidente, takovýhle návrh na vás. Pokud vláda ani vy nebudete respektovat to, že tady občané téhle země prostě padají už tak, jak padají, tak my jako odbory máme právo na to chtít tuto změnu prosadit. Protože jsme především občané, jestli jsme odboráři nebo nejsme, jsme občané. A my máme právo po vás chtít tuto věc a tu vám předkládáme. A za tyto požadavky my děláme týdenní v úzovkách blokádu nebo osvobození. A to je to, co bychom chtěli od těch odborů slyšet, jestli konečně začnou dělat něco, co má smysl. Ta včerejší stávka lékařů je k smíchu prostě. To je výsledek jako naštvání lidí, protože to nikam nevede. Ani pro lékaře, ani pro lidi. A je to k ničemu, je to prostě plácání do vody. Nebo, jasně. Jo? Žádný z těch lékařů totiž neřekne, že jedna zdravotní pojišťovna by vyřešila spoustu problémů. Samozřejmě. Protože v těch 10, kde se ty prachy ztrácejí, jako jim vyhovuje. Jo? Jako, já bych teda ještě, jestli můžu, já bych se znovu vrátil k tomu, aby jsme nějakým způsobem ukončili ten volební zákon, nebo tu diskuzi na ten volební zákon.
A pan Gajdoš tady připravil vlastně to shrnutí, o čem jsme se tady i bavili. To znamená závěr k volebnímu zákonu. Přítomní konstatují, že tento nový volební systém viz zápis z druhého kulatého stolu podporují a mediálně podporují k mediální celonárodní diskuzi. Zároveň s ustanoveními a pokračování voleb v dalších kolech systémem kulatých stolů. To je, jak jsme se tady bavili o těch kulatých stolech. To je voleb už mezi občany zvolenými v první kole. To znamená, jako já bych teďko tady nějakým způsobem, nebo ne způsobem, ale já bych dal hlasovat, jestli se s tímto ztotožňujeme. Že vlastně ten volební zákon, nebo ten tak, jak je, vlastně by vznikal tím, že by se vlastně ti další delegáti setkávali, ty delegovaní občané by se setkávali s občany u těch kulatých stolů, tak, jak jsme to tady teďko vysvětlovali, protože pak bychom mohli přeskočit, nebo pak bychom mohli jít k tomu referendu a mohli bychom ještě mít nějakou tu diskuzi. Já bych tomu ještě jenom teda pár krátkých poznámek. Asi by teda stálo za to k tomu přidat, že je to vlastně jakoby postupně se rozvíjející a upřesňující návrh, jo, který prostě ještě bude muset být dopracovaný do detailů. Jo. To se dává k mediální diskuzi. No, mediální diskuzi, tenhle ten základ. No, neděláme nic jiného, než že jsme připravili něco, o čem by se mělo protože, diskutovat. Jakoby další prostě věc, detail, že jo, třeba jakoby je třeba jak často volby, jo? Na což prostě může navazovat odpověď, že volební systém může být průběžný. Takže takovýhle detaily, technický, praktický, jsou prostě předmětem diskuze následující s tím, že vlastně tady jde o ten základní princip, což znamená jakoby vybírání těch občanů a kandidátů, těch zastupitelů, byli navrženi. No a teď to je prostě základ, to je princip, a který je možné nějak technicky dořešit. Já bych sem nechtěl, aby jsme ten zápis nebo ten náš výstup tady příliš dopodrobna specifikovali. Protože to, my na to nemáme oprávnění, jo? Tohle by měli říct lidi. Ano. A my bychom se tady měli domluvit na tom, je nás tady poměrně dost, jestli teda souhlasíme s tím, aby se tohle ten volební zákon na takovémhle základě, na tomto základě, předložil dál diskuzi. Protože už tento základ je zcela revoluční, nebo vlastně, v této době je to něco zcela neobvyklého. A pokud lidi přijmou alespoň toto, tak my tam dostaneme na tom počátku ty chytrý, ty skutečně moudrý lidi a pak už to, se to bude měnit úplně snadněji, než se probíjet přes tu hradbu, která dneska prostě tady je. Samozřejmě. Takže nám jde o ten základ, o ten začátek. Je pravda, že se můžeme bavit o tom, jestli budeme volit za 14 dní, za 3 roky, nebo průběžným systémem, nebo jestli se do ekonomiky víc vloží TSO, nebo Šlimbachův koncept, nebo Baťův koncept. Tohle to je ale ten princip toho základu. Jestli my jsme tady schopni se dohodnout na tom, že ten princip se nám líbí a myslíme si, že by se ten princip, co jsme tady přednesli a zdůvodňovali už na minulém kole a na minulém kole jsme si vlastně ho jakoby odsouhlasili, jestli ho teda dneska odsouhlasíme tak, aby jsme ho mohli dát dalším lidem k diskuzi, protože my nemáme tady oprávnění hovořit za celý národ. My jsme něco prostě vymysleli a ukazujeme to lidem. Tak jestli jsme se tady my na tom shodli, to je to, co bychom teda měli mít jako výstup. No. Ta shoda na tom základě, ty podrobnosti, jestli tam budeme teďko psát, to už, to já si to netroufám vůbec. Ne, to je jasný. A můžeme na tom samozřejmě pracovat dál, tak můžeme. Já bych ještě dal slovo takhle, když to Praveneček úplně otočí za tebe. Já bych potřeboval, abyste nám k tomu taky něco řekla vy. Já. Tak, otoč to. Je to teda, taky bych potřeboval, aby tady mluvili lidi, kteří jako jsou tady třeba poprvé, nebo tak něco, my se nevidíme poprvé, ale byl bych rád, kdybyste na to něco... Tak já samozřejmě reakoval. Tu vaši myšlenku už znám, četla jsem ji na vašich stránkách a v podstatě se s ní ztotožňuju, ale jak říkal tady Honza, je to prostě nějakým vývoj.
jo, nějaký, ale v podstatě ano. Spokojený. Mně se to líbí, no. Mně se to líbí jako na úvod, pak se to dá třeba ještě vylepšit, dopracovat, ale ten základ se mi líbí, určitě jo. No já taky souhlasím s tím, ale já si myslím, že především jsme měli mít ty lidi připravený, který když nepřistoupí, budou do té ulic a budou tlačit. To je základ všeho. Jak ty lidi dostat do těch ulic? Do těch zavřených bytů? Bez naděje, bez všeho. Jasně, já si i dovedu představit rovno nebo v těch dalších úvahách, že i u tohle toho, řekněme, volebního systému, tak že už i když se prostě podaří ho prosadit, takže zase na něj znova půjdou různý pokusy, jak ho ovládnout, co znamená, že tohle to bude muset být jakoby ta idea, aby si prostě lidi řídili svůj stát, že jo, prostě svoji zemi, tak jakoby ta musí být v základu, prostě ty lidi se to musí naučit tady, to je prostě jako jeden z velkých problémů. Já bych k reakci na tebe, Honzo, ano, je to tak a jako my jsme právě z toho jakoby hodně, nebo takhle nás lidi právě odsuzují kvůli tomu, že máme ten jakoby ten pevný postoj toho jako toho pevného postoje k tomu, jo, jako my dokážeme, jako nebo jsme ochotní opravdu ustoupit v referendu o tu nadpoloviční většinu všech oprávněných, jo, přesto to stejně v těch, jakoby v tom programu nebo v tom návrhu stejně máme, dá se k tomu kdykoliv se do toho nahlídnout, dá si to, může si to kdykoliv, kdokoliv vlastně vzít a říct tak a teď se koukám na tohle a teď bych to chtěl ještě třeba dopracovat. Ono k tomu jednoho dne dojde, že ty lidi dojdou k tomu, že řeknou hele a jako my bychom opravdu chtěli, aby v tom referendu, když se to má stát takhle a takhle, tak my bychom opravdu chtěli, aby tam byla nadpoloviční většina všech oprávněných, kteří řeknou ano. Jo, dojdeme k tomu vývojem, jestli to bude za 100 let, za 250 let, dojdeme, protože teď se lidstvo vyvíjí nějakých 2600 let, jako ta demokracie se vyvíjí 2600 let, to teďko to jedno skončilo, začíná druhý, takže když máme před sebou dalších 2650 let, tak jednou k tomu ty lidé dojdou, jo, a je to otevřený. Ještě tady? No, co k tomu říct, ta základní myšlenka je skvělá doslova. Mluvil jsem s váma tady chvilku a vidím tady velký problém v tom, jak se chcete přetlačit, no, tuhletu myšlenku dotlačit přes tu politiku, přes ten systém. A to bude hodně velká překážka, už i z toho důvodu, jak jsi teď zmínil, že to je na 50 na 100 let, už tady nikdo nebudeme. A červí, jestli vůbec ta země přežije, že? Já bych hledal nějaký východisko. Jsme tady dva, kteří jsme dříve narození, takže my už času nemáme. A jak jsem získal ty informace tady od vás, vy jste akční, mladí a máte ještě spoustu času. Takže já jsem tady navrhoval něco, ale asi to nebude mít úspěch. Vytvořit nějaké to sdružení, nechci říct politiku, protože proti té jsem určitě, že? Takže mít to sdružení a dát do médií všude ten program, ten opravdu myslím, že ty lidi zaujme. A protože já nejsem z Prahy, jsem trošku dál, než vy všichni tady. Ti lidé tam nevědí nic, co se tady děje, já sem jezdím sem tam, že jo. Takže tohle to je takový trošku míjivý všechno. Vaše iniciativa mi připadá, že přijde naprosto nazmar, což je škoda. Vy už tady řešíte to, co bude potom, tohle je samozřejmost naprostá, ale dostat se k tomu právě. A přes ty politické strany při mý vší zkušenosti, kdy jsem celý život prakticky šetřil a dneska nemám nic, tak mi to nepřipadá naprosto ani logický. Koho chcete tam přesvědčovat v té politice? Nepřesvědčíte ty lidi, tam je zloděj vedle zloděje. Ne, tam ne. Jak jste říkali, ten Janeček, já jsem na jeho představních byl, na těch diskuzních,
a mluvil jsem s ním a i dnešní mládež, jo, vy jste ve středním věku. Tady v té Opetalově, tam byli vesměs vysokoškoláci, že? Tak to je veliký mínus, jak ti mladí uvažují. To je veliký mínus pro tenhle ten váš program, protože jakási Matouškové, já teď si nepamatuju přesně, která byla v opozici vůči tomu Janečkovi, tak v té diskuzi přišla na to, že poslanci pro občany nedělají nic z toho důvodu, protože já si teď připadám jak hlupák, protože mají malý platy. A já jsem tam nechala hlasovat. Já jsem žasná, už jsem se chtěl zvednout a odejít, protože tady není inteligence, tohle je zbabělej stát, ty Češi nejsou, Češi oni vidějí, já nevím, ti mladí nemají žádné zkušenosti za prvý a to, co se v těch školách učí, tak mi připadá propadá naprosto. Jako to víme, to si uvědomujeme, ano. A s tím ty zkušenosti máme, no, to je jako součást problému. No. Jsou dvě věci, s kterýma bojujeme, nevědomost lidí a druhá věc je sundat ten systém. Ano, to by mělo být prvořadý, pokud chcete k tomu. No to je součást, to je součást plánu, to jde prostě vedle toho. Nemáme na to zbraň. Nemáme na to. Trošku víc otevřít tu diskuzi a skutečně ta sdružení, která třeba trošku souhlasí s tím vaším programem, tak to dá dohromady a teď přijdou volby, abych to viděl docela optimisticky, já tam budu určitě. A ti lidé, když získají tyhle ty informace veškeré, tak půjdou těm volbám. Jako ty večkaři začali blbnout, že jo? Ten, jak se jmenuje, ten velký... Jon, ano, tam byl v tom Děčíně, tak lidi jako mlčeli a budou zás mlčet, když tam přijde ten někdo z vás. Protože nebudou věřit, lidi nevěřili. Já taktéž nevěřím už. Já už to mám za sebou, já nevěřím, že se politika změní. Neexistuje. A nevěříte myšlence nebo lidem? Ani lidem. Tady ta myšlenka je skvělá, jako, jestli máš tuhle tu nevěří, to ano. Ale lidi tam nepůjdou. Lidi potřeba informovat, aby věděli, co se tady děje. Takže bohužel... A vidíte, že ty večkaři získali ty hlasy a dostali se do toho parlamentu. Ale 10 000 lidí je 0,1% národa. Je to tak? Tak. A fajn, to by mohlo jít. Já teda jako chci teda jenom to teda skutečně shrnout. Jako vy teda tady prezentujete prakticky beznadějný postoj. Jo, postoj beznaděje. A bohužel jako to je dobře pro nás, řekněme, který jsme mladší, tak je to nepřijatelný. Jo? Což znamená, že tímto způsobem vůbec nemá cenu uvažovat. Konec. Jo? Nemá cenu uvažovat beznadějným způsobem, že to nepůjde. Nemá cenu hledat cesty, jak to nejde. Dobře, takže se budete snažit se dostat přes ten politický systém? No samozřejmě, že ano. Jo, prostě. A je to jenom otázka času. My nejdeme do politického systému, ale my ho překračujeme. My překročíme ten politický... A on se mezi tím ještě k tomu rozkládá, takže se umenšuje. Jo, oni na sebe ještě víc špíny. Jako, to není jeden poslanec, nebo jeden poslanec, který sedí a bere plat. Jo, a druhý, který byl odsouzený a pořád bere plat. To, oni se, ono jich bude daleko víc, protože souzených jich teďko bude daleko víc. Jo. Všechny ty problémy, o kterých tady mluvíte, známe prostě, víme o nich. Jo, takže prostě, ale jako není možný se jakoby postavit do postoje, že prostě tak nejde to a fajn, zavírám vědomí a neexistuju. Takhle to nejde. Potřebujete mít za sebou masu lidí. To všechno víme. Ono zrovna tak. No právě. Ale to všechno taky víme. Ono je to zrovna tak, že opravdu, to všechno taky víme. Opravdu, když se člověk... Tak teď se domluváme co, proboha? Že tady byl zvolen prezident poprvý občany s mandátem občanů, to znamená odpovědného prezidenta si zvolili občané a on je odpovědný jim. My musíme tlačit na morálku prezidenta, že byl zvolen lidmi a že by měl prosazovat zájmy lidí, tudíž ne politických stran,
a tudíž apelovat na jeho apolitickost. To je totiž ta nejsilnější, to nemá smysl útočit na parlament, na poslaneckou sněmovnu a na tyhle ty místa, protože tam si to rozebere těch 200 hujerů. A každý se v tom bude chtít prezentovat a bude říkat, jaký my jsme blázni a tak dále. Když my tady máme jednoho člověka, který vzešel od lidí a má být a pracovat ve prospěch lidí. A má pravomoce. A má pravomoce. To je v pořádku. To znamená, prezident je nejslabším článkem politických stran a nejsilnějším článkem občanů. To je nejdůležitější a to je ta podstata celé té věci. Jako je zbytečný se bavit s Vítem Bártou, je zbytečný se zbavit VVčkám a se všema těma, který tam jsou. Když je tady prezident, který odvolává a jmenuje. A ty pravomoce jsou v tom článku 62 jasně daný. A pouze článek 63 je podmíněn podpisem premiéra a tak dále. To znamená, veškeré pravomoci, které jsou v článku 62, je to Ústava České republiky, tak ty na to, proto tam jsme, proto děláme toto, aby on se odprostil od těch politických stran a vlastně začal pracovat pro občany. Jako jemu, jako prezidentu této země, který bude 8.3. inaugurován, on už nepotřebuje žádné jakoby v uvozovkách ty pomocníky těch politických stran, který ho tam jakoby, který mu pomohli a tak dále, on může přerušit veškeré své vazby. A modleme se k Bohu, aby opravdu on dneska začal chtít dělat dobro. On má ty nejlepší předpoklady k tomu, aby ukázal, že je opravdu tím, kým si ho ty lidé zvolili. A my musíme na jeho morálku apelovat od prvního dne. On od prvního dne musí vědět, že je tady skutečná demokracie, že jsou tady občané, kteří mají ideu, že občan tvoří stát a občan jako takový má právo se podílet na správě věcí veřejných přímo nebo tou svobodnou volbou svých zástupců. To jsou, krom toho ještě ruku v ruce s tím jde, že občan České republiky má volný přístup do všech volených funkcí. To znamená, pro nás by vlastně volba dalšího prezidenta mohla proběhnout v tomto duchu, kde si občan veme svoji obálku nebo obálku, která mu přijde domů, tam napíše jméno Honza Korál, bytem tam a tam a tohoto člověka, tohoto prezidenta, kterého má ve svém srdci, vhodí do té urny a na základě sečtení těchto hlasů, kdo kolik hlasů dostal a tak dále, a překročí, já nevím, kvotu třeba 100 lidí, nebo aby to bylo v tom volebním okrsku a tak dále, aby se to dalo, tak tento člověk v tu chvíli může si volit tímto způsobem i prezidenta dalšího a tak dále. Takže já bych ještě doložil, že by bylo dobré možná na takové setkání pozvat nějaký ty zástupce z toho senátního výboru vysokých škol třeba, že jo? Klidně. Já se do toho vložím a řeknu vám jednu věc. Poslouchal jsem Hyde Park civilizace v sobotu, asi přes 14 dní má, a mluvil tam právě nějaký filozof, právník z Karlovy univerzity, pak nějaký teolog, jeden byl na videu jako ve škole univerzitní, nebo nějaký filozof asi z Karlovy univerzity, a poukazoval na to, že jako by nám mluvil z duše a říkal, že dříve, když v dobách Sokrata, jak se jmenoval ten člověk, jak odlužil? Solon. Když odlužil lidi a pohlížel na tu společnost, tady dneska, že ti lidé mluvili stejným jazykem jako my, oni o nás dneska nevědí ve většině, na těch vysokých školách. Je potřeba přemýšlet nad tím, jak ty lidi oslovit, jestli mailem a jak tak dále a tak dále. Jako musíme teď přemýšlet nad zásadní věcí. Jak oslovit lidi, protože média nemáme, oni to vědí a lidem formují myšlení tak, aby nepřemýšleli, aby je naštvávali každý den, aby ukazovali, jak politici jsou zkorumpovaní a odřezávali je od té reality života a vlastně jim říkali, víte co lidi, vy máte sice svobodu myšlení, ale my vám ji nechtějte ji, myslete si na své problémy, neřešte to, my to vyřešíme za vás. Takže to oni chtějí a my to teďka musíme narušit tím, třeba já
říkám, nemůže každý dělat to, co já, nebo Zdenda, že si dá na auto vlajky, že ty lidi nutí myslet, mě zastaví lidi a říkají, co to děláte, člověče? Já říkám, no, to abyste začal přemýšlet, pane, a on co zastaví a začne přemýšlet, že jo. Takže, takže to je ten důvod, co děláme a já teď třeba namontuju na auto reprák a budu jezdit každý den ráno po městě, než pojedu do práce, jak to projedu a pustím tam Dožstu Boží bojovníci, takže oni začnou přemýšlet a budou říkat, co chce ten magor s prominutím a pak už budou vědět, co chce a budou říkat, no ale on má pravdu, že jo, nebo nemá, začnou přemýšlet a doma se začnou hádat třeba a v rodině a pak nakonec jdou k tomu, že tu pravdu přiznají a přiznají, že oni sami by měli hledat řešení, takže třeba se mně podaří těch 10 000 lidí a sběrat v Pardubicích, který mají 100 000 lidí. Třeba se to podaří. A nebo se to podaří dalším lidem sehnat tamhle 50, dalších 50. Jako bojujem se dvěma věcma. S podvodníkama, který ovládli řízení správu země a oligarchii. A druhá věc je s nevědomostí lidí. Ale jako ne, že by ty lidi byli blbí, to v žádném případě. Protože já jsem byl taky teda blbý v tom případě. Ale byli nevědomí, prostě nevěděli. Takže my jim teď musíme dát naději, takže stoupnout si na nádraží se stolečkem, dát jim ty letáčky, tak. Dobrý, takže já bych se teda vrátil k tomu, aby jsme uzavřeli nebo shrnuli ten volební zákon, nebo to, co jsme tady vydiskutovali, v tom, jestli teda se shodneme na tom, že vlastně, tak jak jsem vám to přečet, tak jestli se shodneme na tom, aby tento základ vlastně byl odsouhlašen s tím, že bude veřejně dán k další diskuzi mediálně, to znamená, tak, jak jsme se bavili. Takže kdo je pro? Všichni. Vlastně. Super.